říkám, to já jsem nejdu na Ebroty, abych se chytala na feeder, jako. Musím teda říct, že když jsem byla na cestě, tak jsem tam brečela skoro celou cestu, že jsem se fakt bála. To je hrozně těžké koukat na jiný, jak chytaj. Jestli jako nikdo nepodvádí, dalekohledem jsme koukali a jestli by mě nevadilo, že si sednou kousek za mě na lavičku a budou sledovat, jak chytám ryby. Partnerem tohoto videa je maverfishing.cz, váš specialista na feeder a plavanou. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Mým dnešním hostem je někdo, koho už znáte z jednoho dílu Rybománie na rybách, tentokrát jsme si to otočili, takže samozřejmě musela i ke mně pěkně do logičky Inka ružičková Ahoj, Inko. Ahoj. <laughs> Jsem moc rád, že jsi tady. Inka je vlastně uh, asi první člověk, přemýšlím, který se tady stavil uh, s roginkou na cestě na dovolenou. <laughs> Nikdo takový ještě nepřijel. <laughs> Nikdo takový ještě nebyl, kam, kam razíte, Inko. No, my jsme na cestě do Chorvatska. Na cestě do Chorvatska Praha. vlastně z Prahy, takže. Z Prahy máme to přes Budějovice, takže jsme to takhle krásně spojili, že si po cestě hezky popovídáme ještě o rybách no, pokračujeme. Moc si toho vážím, moc za to děkuju, protože samozřejmě zainteresovaní ví, že Inka to nemá moc ráda ty kamery. <laughs> Přesně tak. Ale zase na druhou stranu, já jsem to viděl, ten náš díl v tak jako rozhodně si myslím, že si to o tobě nikdo nemyslí po tom dílu. Ne. Já musím říct, ty, že dá, ty, jako je to, to, video je fakt super. Mně se moc líbí a musím říct, že jako i sama sobě se tam celkem, celkem líbí. Hezky, nevím, jestli si dal nějaký filtr nebo něco, ne. ale je to pěkný. No, jako se to. A vlastně, tak, když jsme toho sama sobě líbím, tak Inka tady vylezla v overalu na lakovaný nechtíčky, vystylovaná. Já jsem říkal, tak to, tak poprvé tady máme epizodu, že to někdo kulturně trochu povýšil. Tady jsou sami maskáči smrdí, to to nebylo. No? <laughs> tak jako... Takže Inka pro na ples je taky krásný. Jedeme je na tu Čuji, tak jako jasně, Jasně, jasně. Myslím že lidi se na to budou rádi koukat taky. Tak? Samý na to budou koukat, samozřejmě. no takže vyjedete do Chorvatska, Inko, vlastně, a teď můžu ještě prozradit jednu věc. Takhle přijelo to auto, já jsem šel ze strany tvýho vlastně manžela a první, co jsem uviděl vedle Inky, Zapřený rybářský prut a splávek. Jo, tam mám tři pruty, jsem mám u sebe u spolujezdce, protože jako by se nezlámali nebo nějak nepoškodili, takže to já si vždycky střežím u sebe. To, to... ty tam máš tři pruty vražený. Jako, jo? no, mám tam a... připravený dva na splávek a jeden na přívlač. No, na, na Chorvatska, takže... a máš, na ten přívlač máš nějaký cestovní, nějaký hodně krátký? Ne, to jsou to má dvojdíl. Normálně tam máš ještě vražený dvojdíl. Mám tam dva dvojdíly a jeden teleskop. Tak <laughs> kam se ti tam vejdou nohy, prosím tě. A no teď, je, teď je jedno. Mě to ne, sem. to je úplně jedno, no, to je jako vlastně prostě Jasně, prosím, ale dozadu jí nemohli. Dozadu tam už není místo a takže, aby se dostali se mnou na dovolenou, tak to <laughs> <laughs> Hele, vozíš si vždycky na dovolenou, proč? Uh, jo, vždycky, když vím, že tam bude voda, tak jako proci beru vždycky. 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 A to Chorvatsko, tam když jezdíme, tak to je jasný a uh, teď jsem si koupila teda i povolenku, protože normálně jsem to tak jako vždycky riskla, a, ale pro jistotu letos jdu úplně jako ofiko, budu chytat na takových místech, kde to bude hodně vidět, kolem přístavu a tak, tak jsem si říkala, že nebudu nic riskovat. A, a tam tady... musíš mít povolenku na moři? No, no, do no, no, Chorvatsku musíš mít. Nekecli? I, I takovou, jakoby přesně pro to rekreační rybaření. Aha. A slyšela jsem, že to tam jako hodně řešej, jo? a řešej, jo. hodně to a můžou být vysoké pokuty, snad jako děti jsou v pohodě, ale dospěláci, já jsem se s tím teda nesetkala, jo? ale tím, že jak říkám, budu teď hodně blízko toho přístavu, tak uh, tam budu vidět a myslím no si, že to možná bude někoho... Hej, tak to je hustý, já jsem si právě myslel, že všude je to stejný, že na moři prostě vůbec. Ono ne, do nedávna, nebo já nevím, tak pět, osm let, nebo jak dlouho to je zavedený, jako nemuselo být v Chorvatsku, ale já nevím, tak před pěti lety, nebo ještě nějakou tou dobou to zavedli. A, a už to vyžadují. No a i jsou, jsou tam vysoký pokuty. Takže... Ta, tak to za to nestojí samozřejmě. A bylo to drahý? Třeba jako... Na ten týden 40 euro. Takže hmm. nějakých tisíc korun. Je pro... to úplně málo, jakoby, ne. na to, že jsi na moři, vlastně, jako... A jako hlavně to taková čudlovačka, jo. to čudlovačka. není o žádných velkých rybách, to je opravdu, že si tam, jako, jenom za, pro Ale zábavu. pozor, může být, může být. hele. Teď jsem viděl třeba, jako, teď zrovna jsem se vrátil z jednoho natáčení, byl tam týpek, co jezdí do Chorvatska na tu nějaký zabřehu. Mm -hmm. Samozřejmě, jako Zep... nějaký 100 gramový pilkry, takže jako tak to... dá se i ze břehu údeň, jako v Chorvatsku chytit pěkná ryba. Jo. Já právě loni, když jsme tam byli, tak jsem chytala na splávek a právě docela pěkný ty pražmy. A ty už byly opravdu takový ty tržní velikosti. Jo? to se vale nevěděla, že jako to by mi to hodněkrát ucvakly. Teď jsem připravená líp, teď mám prostě jako sil, silnější ten fluorokarbon. Takže když prostě přejeli tyhle větší ryby, tak ty mi to většinou jako ucvakli, teď jsem připravená a s tím, že teda tím, že už mám tu povolenku, tak si ji když taky i vezmeme na grill. Jo. No, já si Protože myslím, předtím vlastně. jsme to pouštěli Aha. a teď si můžeš vzít, když máš povolenku, prostě pět 5 kg denně, no samozřejmě vůbec nenachytáme, ale když Jasný. taky jako dvě, tři ryby, by uh, bychom si prostě vzali. A tak když... jako co je lepšího, než si chytit jako čerstvou rybu z moře, vegárnou sídárnu. Si ugrila, to je jako peska. Hele, prosím tě, když jako takhle zjít dovolený, tak jako ty destinace vybíráš podle toho, jestli je. si budeš moc vzít prut, nebo... Jo, vždycky. vejlety, všechno, co vymýšlíme, tak je jako většinou cíl, kde je voda nebo podal vody. <laughs> to je, a, když jdeme s dětma na vejlety, tak vždycky je to tak, aby se šlo podél vody a já si vlastně během toho i typuju ty místa potom, kde se mi to líbí na přívlač. Takže buď si to zapamatuju, když mně to přijde komplikovaný, tak si uložím GPS polohu třeba do mobilu a vím, že se mi to tam líbilo a pak se tam mnohokrát třeba vrátím vrátí potom jako mm -hmm. bez dětí nebo s frutem, protože děti to úplně jako nebaví. Ne. Jakdy? Ale já jsem viděl, že jsi měla na Facebooku, že ty máš syna, mladý, mm -hmm. malý hor 10 let. 10 let, tak nějaký závody, víš? Ten, jako, že... Jo, ten chytá vlastně jenom dvakrát do roka závody, jinak v průběhu roku moc ne, teď možná v tom Chorvatsku to si zachytá, když to bere a vidí, že prostě tak jako to, to chce, samozřejmě. Ideální na to ta plavana, kdy to bere, ale i na tý plavaný jsme zažili prostě, že, no jasně, že to. Jasně, tak to jasně. potom o to moc nebaví. A v Chorvatsku si hodí, ne? Tam si asi hodí, tam asi jako je. opravdu za není moc složitý, jako ty ryby tam daj chytit. No takže ten chytá dvakrát do roka u nás v Praze závody. A potom jedny přivlačový v Lovu ty jsou někdy na podzim, takže to jsou jediný dva závody, který ona absolvuje. A to docela baví. A musím říct, že teď naposledy ty v Praze závody, co byly, to bylo fakt počasí úplně brutální, že pršelo vítr jako zima a ty děti jako bomba. Všichni to vydrželi až do ja, konce a ja. chytali. Promokli jsme, přestože jsme měli velký dešník nad sebou, tak to vydrželi. Takže jsem si říkala, jako, že jo, jako má. Ma, ma, baví ho to, když to bere, má to v sobě, ale ne, nechce zase jako chodit moc, nechce to moc obětovat. Jo. A tak jako tak, třeba to ještě přijde, to. a když ne, tak ne, ne. Je to, je to na něm. Je to na něm, protože může se pak rozhodnout do budoucna základy má. Jako, takže... Ještě mi řekni, když teda takhle uh, tvůj manžel, velký sympatiák, který je vidět, že asi je zvyklý <laughs> už na ty pruty vedle sebe jako <laughs> no. uh, chytá, nebo, nebo jak to má? Nemu, no. Když říká, musí, uh, no musí, musí. Ono vlastně teda jak chytal, začal já jsem ho to naučila, takže chytal kdysi jako dítě, jako že jezdili v létě na Orlík nebo Zák, takže to měli nahozený proti ale jinak jako není to jeho takový jako koníček, má jiný, má motorky a jiný. Takže k těm, rybám jsem ho přivedla já. No vlastně, dřív ještě vlastně před dětma, já jsem chytala hlavně položenou. A toho teda vůbec nebavilo. To jsem ho fakt na ty ryby musela tahat, jo. To jsem koupila knížky, aby prostě šel se mnou vrtulník. A povinně dneska večer, což ještě dvě kapitoly. Přesně. Ten samovládací ovládací vrtulník, aby teda si tam lítal třeba něco, protože, jo, že, pak mě rušili, jo hrozně hlučí, tak jsem říkala, že to byl dar. Takže toho vůbec nebavilo, jako ta položená. No ale jak přívlač chytá, vlastně až po dětech k tomu se, se dostane, jak jsem se dostává k přívlači. Takže a ta ho, ta ho začala bavit taky. Je to mm -hmm. prostě víc v pohybu, je to akčnější. Takže, takže tří mě, mě, mě jako jo. zajímalo, kolik v Čechách je manželských pár. se manželé víš. Nejsme. Jste. Ne. Tak se mluvám. V v vlastně, to jsem My jsme spolu 18 let, Aha, ale nevěděl. ještě nejsme manželé. Takže Jež... já už jsem ale jako tak, tak říkám manžel, protože si po 18 letech. To je už je, už je to jenom papír. Je to, říkat, je, je to jenom je jenom papír. Jako... Jasně. Tak. Uh, manžel, <laughs> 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 tak, uh, tak, jsem mi vypadla, co jsem se chtěl zeptat, ale jo, tak jsem si říkal, kolik asi takových párů je v Čechách, víš, kdy jako, ta partnerka jako naučila a nukí chytat toho chlapa. <tějí> věřím, že dobré, si, já nějaký že to budou, ale budete na prstech jedný ruky. Myslím si, že většinou to spíš to je naopak. Tak to je krásný. Jo, jo. Já jako už takhle, jako co s tebe tady poslouchám, prostě opravdu... Když přijel to auto a první, co jsem viděl, byl, byl ten splávek, tak jsem říkal, že prostě, seštu tu správně, Inko, v rybomány. se strašně líbí, že prostě jsem proti mě si chodí sedat lidi, co jsou daleko víc zapální rybáři, než jsem já. Protože já bych, jako, když jdu z do Chorvatska, tak si prostě neberu. Že si říkám, vyvalím se tam na pláž, vůbec to nechci o tom vědět. Prostě. Fakt? No, jasně. Tak to já se nejvíc těším v tom Chorvatsku právě na to, že budu jenom chytat, jenom číst, <laughs> protože mám spoustu čísel časopisu, který jsem vůbec nestíhala teď jako, pročítat. Takže to Vářských právě, Jasně. Uh, doposlechnu si tvoje podcasty, který jsem nestihla, přesně to mám taky uh, naplánovaný a spát, Jasně. takže to jsou čtyři věci, na které já se hrozně těším. Takže manžel, Tím... už to, prostě seš manžel, <laughs> tak uh, manžel prostě hlídá, jak ji vaří a, te... <laughs> a tak. Tak naštěstí oni už jsou úplně v pohodě, to že není potřeba moc hlídat, jo, takže to je jako bomba, to si fakt užívám, že když byly maličký, no to jsem se na ryby, jako to, jsem, to byla moje jediná pauza vlastně v životě, když jsem byla na mateřský. Tak, takže několik let, 6-7 let jsem prostě nechytala vůbec. Takže to byla taková dlouhá pauza. Aha. A, ale takže jinak ty jsou taková samostatná jednotka děti, takže to je super, že jako budu, budeme dohlížet na ně, samozřejmě já u toho budu chytat, takže to je úplně <laughs> ideální jako spojení. A si říkala, že máte vlastně Penzáč přímo vlastně u plážev, takže vylezeš. Vy, přímo, právě jsme tady nejblíž, co jsme asi kdy byli, že jsme vedle přístavu. Já miluji přístavy, mě hrozně baví tam koukat, Jasně. jak ty lodě odplouvají, no, připlouvají. Připlouvaj, takže na to se strašně těším, že na, já to budu sledovat po večerech a vedle toho přístavu, přístavu se chytat přímo nesmí. Tak vedle přístavu už mám vyhlídlo jako zeď, jsem si projela vlastně Street View, kde přesně vím, že, kde budu sedět, tak kde budu chytat. Jo, a <laughs> tak v nových přístavech jako tam to, by se drží, ne? Tam řeš, jsou, ale podle toho rybářského řádu, co jsem si pročítala, tak v se nesmí. V se Ty jsi nesmí. si pročetla i chorovatský rybářský řád? No, oni tam, oni tam za tolik podmínek jako a zákazu ne? nemají. Tam ne. je jenom to, že vlastně nesmíš v tom přístavu na plážích uh, těch pět kilo je maximum, co si můžeš odníst a potom kolik prutů a návazců jako můžeš mít, jasný. ale jinak jako jasný, tam není jasný. nic. Jako Hele, striktní. já si myslím, že většina Čechů, co tam chytá, ale možná ani neví o té povolence, já si myslím, že to budou dost jako... Je, je tak to... děláme o světu je Měla to možný. A je to hlavně strašně jednoduchý si ten rybářský lístek jako sehnat, nebo tu povolenku, ne lístek, povolenku. to na světě. Protože to je, buď si dojdu tam, že někde do, nějakýho, do, nějakých informací nebo rybářských mm -hmm. potřeb a neměl by být problém si to tam pořídit, ale já jsem si to zařídila online vlastně na chorvatském ministerstvo zemědělství nebo něco takového, je to normálně v angličtině ty webovky a na počkání hned to zaplatím kartou, no, na mail mi přijde, jasný. jako je to jednoduché. Takže jsem říkal, nebo se zdržovat potom v Chorvatsku někde schánět No. a rovnou už můžu nahodit. No a jako, na co se tam chystáš, Inko? Já s tím nemám vůbec zkušenost, tak co se tam vlastně nachytit, nebo jakým způsobem? Já, nej, jak říkám, mám hlavně tu plavanou a přívlač a nejvíc mě tam prostě fungovala ta plavaná. Na přívlač se taky dá, ale je to jako těžší, nebo těch, těch ryb je míň. Takže když si fakt jako ho dobře zachytat, tak ta plavaná je lepší. Na maso? Jako a, třeba... Úplně nejlepší jsou šneci. šneci. Jenom, že to zase neradi vidět děti, jo? takže to já jsem tam měla, že třeba v půl hodiny sbírám šneky, oni mi to pak vysypali, ten kývlíček. <laughs> <laughs> takže na šneky já se chytat nebudu. A proč už? se neradi vidí? No, jako protože že... musíš jako rozlousknout to skoře tu, tu ulitu a dáte jako, na ten háček. Jim toho, jako, to, jako, jo, tak, Hezky. Takže ty šneky, a to já to chápu, prostě je to takový, jako, t... A to myslíš, že normálně takový ty slávky černý, jako ne? Ne, normálně takový ty morský sneky, takový ty tmavý, to. Je, tam mm -hmm. jich je do, jsou, jakoby... Jsou jako ulítě, vlastně takový malý snek tmavý. Jasný. Takže to je úplně nejlepší, na to fakt jako berou neskutečně. Ale teda na to asi chytat nebudu, že mi asi neprojde, takže ale ty ryby jinak jdou na všechno. Jako, už kukuřici, vezu si teda rohlíkový bojlí, uh, maso, přesně taky na kukuřecích jsem nakrájela, prostě na proužky, no. dám tam maso. Takže. A je, jako když pak třeba chytneš jednu rybu, tak jako asi na to rybí maso to asi taky musí fungovat, ne? Nebo, jo, že jo. jo, no, jako kdyby, myslíš, tu ry, že bych chytala na tu rybu, kterou jsem chytla. No, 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 jo, no. no. Taky. Jako, víš, kousky to, masa, víš, se To myslel. se mi stalo, uh, to jsme chytali v Egyptě, když jsme byli nadovolený a právě nějak jako špatně ten průvodce odhad množství nástrah, který jsme brali. A už jsme neměli na co chytat po půl hodině, jo. No. takže jsme museli zabíjet teda ty ryby, které jsme chytli aby jsme <laughs> měli prostě jako nás, mě další na další, nás, dvě. další dvě nástroje. Takže to bylo jako, jako, no ale tak v Egyptě, no, no. tam to měli, trošku jinak. No, to... jako, tam jsem si nebrala svoje pruty, že si jako pučíme a už to nikdy neudělám, protože to, co tam měli za vybavení, my jsme tam zapřáli tu murénu, no a to, to byl rychlej proces, protože to byl naviják, prostě ten rezavej, nějaký. úplně vlasec, který se kroutil silnej, a samozřejmě to cvakla, jako byla pryč, to mohla být pěkná ryba. Ale, může fajn to by se mi líbila, to by byla pěkná, jestli prohlídnout zblízka, No hele, tak jak si tam, ak naří, a jak se ti tam daří, a to rodinka vydrží s tebou. Jo, oni jsou zvyklí, oni už si počítají. Výborný, určitě předpokládám nějaký report na sociálních sítích, se objeví Bude. nějaká chorvatská rybička. <laughs> to jsem rád. No, Inko, já jsem říkal, že jsem na tom začátku, lidi tě znají vlastně z našeho dílu Rybány na rybách, pražský přívlače. Ty jsi, ty jsi, vlastně první, kde se to otočilo, kdo mm. nejdřív jsme točili, tak já už jsem taky točil další takový díl, ty to očpontovala. Mm -hmm. A tak jsem ti to vlastně říkal, že ty musíš popřít do logičky, tak jsem rád, že jsi, že jsi to vyslyšela. No a já si myslím, že ten díl byl docela úspěšný, že to vidělo spousta lidí, jak jsem si říkal, že jsme se k tomu mohli trošku vrátit. Určitě. A jak, na to, jak, jak jsi, jsi to užila, schválně mi pověz. No, nervozita byla. Mě. Mě byla nervozita, samozřejmě před natáčením, pak to ze mě spadlo. A bylo to super, jediný co, že to bylo prostě fakt náročný fyzicky, bylo věc, fyzicky bylo. to bylo, i, i, i jako možná pak psychicky, když právě ty ryby moc neberou, tak je takový to, ale to počasí bylo fakt jako na, na přívlač, na, na dravce, vůbec jako ne, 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 se nepovedlo. Pro mě to bylo teda jako nejvíc psychicky náročný, když jsme vystoupili z té tramvaje. <laughs> S prutem, s tím mimochodem, živoky, než se mi nestalo. A šli jsme k tím davem lidí, tam prostě 35 stupňů, prostě to bylo, to bylo No, masakr, A to je, já, to já jsem si myslela, bylo bylo a... že se aspoň trošku ochladíme v té tramvaji, protože tady tyhle jo. moderní by měly mít klimatizaci. Že? A tahle prostě nebyla tam klima, takže no, tam bylo jasný. fakt hrozný že? horko, takže ani tam jsme se trošku neschladili. Vlastně můžeme říct, říct, že původní plán bylo dojet, nebo aspoň já jsem to tak plánovala, že tam se zastavíme v tom centru v tom na tom střeleckém no, ostrově. No, no a potom budeme pokračovat právě směr jako pod Vyšehradskou skálu, a nebo jako tam ještě železniční most, tam je vlastně ústí botyče a tam by to mělo být dobrý, jaký na přívlač. Já jsem tam nikdy nechytala, aha, takže jsem si aha. právě tak jako chtěla i vyzkoušet. No, vlastně i v tom centru, co jsme byli, tak já to tam nemám moc prochytaný. Jo. To jsou vědětky, taky já se vždycky, tak já si ani nedivím. Jako, to byly takový vždycky půl hodinky, hodinky, když byl člověk v centru, jo, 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 a tak jo. jsem měla chvilku, takže to zkusím. A tak jsem to tak jak i brala, že ten díl bude o tom, jakoby, o tom poznání toho centra, ale bylo to náročné. Bylo to, to náručný, ale bylo to krásný. Ale, ale prostě je to fakt jako asi všeobecně náročná disciplína, přívlač v Praze. Vík. Jak, jak často to praktikuješ? Fakt jako minimálně. minimálně. Když jednou za rok, když prostě mám cestu do centra, moc tam nejezdím, tak když, když jsem někde u vody, u řeky, tak si chci vyčlenit nějaký čas, že prostě nahodím a vyzkouším to. A většinou je to teda ten, ten ostrov Štvanice, ten je docela dobrý například, tam jasně. jsem párkrát byla, něco jsem tam nachytala a v tom centru samotným na náplavce nebo takhle jsem byla jednou. Jednou jsem tam chytala, chytala z pedalboardu přímo v centru, že to měla taká moška rozlučku se svobodou. A věděli, <laughs> tak vzala věděli, jsme, že budeme na pedalboardu, nebo jsem věděla, že budeme na pedalboardu, tak jsem si vzala prut. A, a takže to takhle jsem tam vyzkoušela, ale nic jsem z něj nechytla. Ono opravdu ta voda zrovna dostáhla, takže člověk měl jako se dělat. to. Bude. no a já vlastně ani nevím, jestli to v tom videu je. Na druhou stranu, my když jsme vlastně byli na tom poslední místě, to bylo na Střelecký uh -huh. tak uh, tam prostě bylo třicet 30 těch šlapadel na vodě, bary prostě pohyblivý po vodě, prostě zamařovalo mm. no. masakr. Za náma mrak lidí na nás koukalo, jako jsme se úplně zbláznili. Jo, jo, hodně si tam chtěli povídat, ty činění jsou Dobré, ale to, ty jsi tam u břehu prostě měla záběr odlouště. tloušti, víš? To byl Já to škoda, že jako. to netrefil, no. A to, mě můžu... A to bylo jako mezi šlapadlama v takhle vodě. Jo, Myslíš si, že ty ryby tam jako jsou jako zvyklejší, protože to je... Jo, určitě, tam jsou javik. zvyklí. Já myslím, že jo. Že, uh, Asi a, musí prostě, protože jako za normální kolonoskýky přijde, že tam ne, jako proč bys tam házel, že vůbec. Jo a musí něco hrát, takže musí, když mají hla, tak potom vyjedou jako… No jasně. I když je tam ten ruch… Myslíš, možná, je to lepší, ale ráno večer, no, když je to klidně asi, klidnější. Asi určitě, samozřejmě, jo, to, tak my to, jsme tam byli jako... No, po, po, poledne, v no, prostě no. v 60 stupních na slunci, to bylo něco hrozný, jako, jako domů. jako, já jsem, jsem, byla z toho unavená dlouho, nebo jako vyšťavená, jako... Jo, tě, jo, jo, A tím, jako, tím, jsem si ještě říkal, že my jsme vlastně i na tom prvním místě třeba potkali i různí rybáře, že obecně vlastně na té štvanici byli, myslíš si, že na ty místa jako je velký tlak, přece na to milionový město. Jo, zrovna, ta, no právě, že ta štvanice je asi vyhlášena, že tam se dá zachytat, jako, že tam, takže tam, jo, tam ten tlak asi bude největší z toho centra, bych řekla, z toho města. A možná pak ještě to ústí toho Botyče, hmm. to tak jako jsem měla vytipovaný, nebo pod, pod Jezem, tam v Troji, tam taky které je aha, to ještě dobrý. Aha ale to už by bylo moc přejiždění. Potom no, třeba Hološovický přístav, taky tam je to dobrý prý na okouny, ale tam je zase dost lán, taky hodně se trhá, no. ale to, to hrybaření ve městě má spoustu takových. Máš jako... ráda všeobecný urban fishing? Ne. <laughs> Vůbec. <laughs> to ty neměla říkat. Já, <laughs> já, si... já jako, nemám, protože... je ona mě tam vzala. Tak. Já, <laughs> <laughs> protože je tam právě přesně moc lidí, moc velký ruch. Moc a uh, je vám fakt ráda, když je ten klid u té sí vody, když tam vůbec nikdo není. víc než jeden je hodně. <laughs> ne, tak je, je to A já třeba vůbec nemluvím na těch rybách, takže když pak někdo furt chodí třeba a ptá se na no něco jestli. a jak to bere, a to, uh, tak je to, od, je to takhle. Je to úplně prostě jiný rybaření. To, má to úplně jasně. jiný rozměr a člověk si musí počítat, když, když jako teda jde. Je to prostě něco jiného. Je ale to radši, úplně něco jiného, ale preferuju ten klid u té vody, přesně tu přírodu a to město úplně. Já jsem taky říkal, jako, že pro mě to byl nádherný zážitek, mm -hmm. ale tak jako jednou za rok. Ano, to dá, ano, jo? Přesně, Opravdu, tak. Protože fakt s tím klasickým rybařením to nemá vůbec nic společného. A ne. skoro jsem si říkal, že vlastně to může být jako těžký třeba pro Pražáky, který třeba nemají já nemám plácnu třeba nemají auto nebo čas, nebo mm -hmm. tohle ono přece když jsi jako úplně do klidu, tak musíš od té Prahy trošku poodjet. Přesná. A chceš si zachytat, tak jsi trošku jako nucený asi tam chodit, že jo? Já jsem, no, je, to, je to tak, hlavně ty, co jsou tam třeba blíž tomu centru, tak asi bych tam chodila častěji, protože no, jasný, by to byla no. jediná možnost. Ale já se vlastně bydlíme na okraji Prahy a já se vlastně můžu vybrat, jestli buď to budu půl hodiny do centra, anebo půl hodiny na sázavu. Takže jedu radši tu sázavu. To chápu. Tam je prostě větší klid, takže radši ta sázava nebo i Beronka, ale tak malinko. Dále. A na druhou stranu, Inka vlastně, když mi říkala, když mi říkala, hele, tak co Praha, já jsem z toho kamžiky chytila, říkala jsem, to je fakt super nápad, protože to je obrovská výzva, podle mě. A taky bylo. Je? Taky byla. Jo. Přesně. A já mně přišlo, že třeba když jsme byli pod tím jezem, vlastně na tom v podstatě druhé místě, kde jsme tam lezli z té mm. tak to je místo, kde by si řekla, prostě tady musíš jako chytat tlouště, víš, jako jo, bolena přesně. a nic, v podstatě kromě jednoho okouna, že mi prostě i přijde, že tady by tam budou zvochytaný. Budou ochytaný, přesně tak, já, ale přitom tam jsou jako velký, no, to ale je to... Je, je, je... Přesně zrovna na tom místě, kde jsme byli pod tím jezem, jak jsme lezli z toho žepu no, dolů. No. Tak tam já, když už jsem tam byla v tom centru, tak tam jsem si chtěla vždycky zachytat, tam je to lákalo. Ale vždycky tam někdo stál. Jestli. nikdo na tom fleku hmm. byl, hmm. takže jsem se tam nikdy nedostala, Jsem ráda, že my jsme teda, když jsme tam byli, bylo volno, my jsme to mohli vyzkoušet. Uh, ale jinak tam ta šance nebyla. Takže... A, no a vím si, že my jsme tam podle mě, jestli se nepletu, tak jsme my tam byli snad v pondělí. Jsem, uh -huh. jsem, tak si vím, že vlastně když jsme tam byli po víkendu a na týzději mohl třeba celou sobotu a no, neděli se točit po hodinách. Lidi. Já věřím, že to tam takhle bude. Jako. No, no, tak no. se vlastně nedivím, že prostě ten tloušť už prostě je za poslední 48, viděl prostě 60 špitek, tak ho to nezajímá prostě. No. Vlastně. v tomhle tomu to musí být jako hrozně těžký v té Praze. Mm. Víš? Je, je, zrovna právě ještě, když je to místo vyhlášený, hmm. tak, tak jo. Že tam takových jo. míst bude pár. Můž ale tam. pozvalo se mi pár lidí potom, mm. říkali, hele, ale jako v Praze samozřejmě na Pražské Vltavě jsou ryby a jsou tam mm. velké ryby. No, jako, jo. Že Věřím tomu. Věřím tomu, když je tam taky... Ty jsi konec konců taky pod kymostem říkala, že jsi tam měla velkou štiku. Já jsem tam, no, kolem 70, což mi už je, je docela pěkná, no. si myslím na to místo, měla jsem tam kolem 50 z té štvanice, což mi přijde taky docela dobrý, protože těch štik tam asi jako moc není, nebo na to, kolik málo času tomu tam já dávám, tak jsem Jasně. vždycky něco nachytala, malý sandátky, okouny, ale nic jako extra velkého. No. Ale asi to chce čas a více tomu pověnovat a přesně si to tam projít a vytipovat si třeba i jiný místa, než ty vyhlášené. Budou tam. Určitě. Ale mít, určitě. Na, mít, Na, to ten čas nebo tomu dát. Pod tím mostem, mimochodem, to jsem říkal, možná jsem nevím, i v tom videu, to byla opravdu esence urban fishing, <laughs> protože my se to jako nemohli všechno vidět, ale prostě tam šli člověk... <laughs> Fakt, ke říkala, hele, se tam podívat, jestli tam neleží nějaký lidi pod tím mostem. No, protože v zimě, <laughs> tak tam jsme si nezachytali, že jo. Tam, když já jsem byla v zimě na té štvanici, tam opravdu pod tím mostem, tam je prostě narváno, že jo, nebo plno lidí. A nebo jak jsme procházeli tím podchodem, no. e, tak tam teď nikdo nebyl, ale tam normálně spíjí bezdomovci, že jo. Spíjí. jo, tam nebo nějaký feťáci, nevím. No, jasně. Takže to opravdu jsem vždycky měla strach, jako. Nedím a, se, no. A potulují se tam různí lidi. Sama bych tam určitě nešla, takže... A když tak... jsem takhle byla v zimě, tak jsi šla s někým? Jako? Jo, to jsme byli s právě. Takže jsem... <laughs> do... Sama bych tam... Už to manžel. No, Už jsi manžel. Jen... I... <laughs> Už žádat nemusí, že to je dobrý. Ale tak to je hrozně chytrý chlap, mimochodem, ten to úplně vyčítoval. Prostě. Stačí počkat 18 let a už ne, nemusí žádat žádný papír, už jsem manžel. No, přesně. Respekám. No, já jsem tak, který nebyl. Ale, takže tam byl s tebou, jasně, manžel. Ale chtěl jsem se právě zeptat, když jsme u toho, jako zažila se tam někdy něco blbýho? Víš, protože já jsem si sám říkal, a to jsem chlap malého vzrůstu, ale furt jako, jako chlap, že bych tam prostě jako jít. Protože ne. když jsem tam jako nakoukával pod ten most a tam fakt jako bylo, nechci, ano, ano, člověk měl fakt strach, jako, že si píchne nějakou jehlu do nohy, všude odpadky a teď jako opravdu tak na takový místě jsem fakt ještě nechytal, díky za to to zkušenost. Ale že jako v té země si umím představit, že to... To bych tam asi jako... Ty, ty mosty bychom nemohli Nebo večer, vtrat. víš, jít no. tam večer, jako když tam třeba v, nevím, vracet, nebo i možná v létě, jako víš. No, Zažila jsi no. něco takového blbýho? Blbýho... V tom centru ne. ne? Jo, jako jak říkáme, tam za stolikrát nebyla, nechytala, takže. Ale ten týden předtím, vlastně, než jsme natáčeli, tak, nebo jsem se dozvěděla, že tam budeme natáče, tak jsem tam chtěla jít podívat, jak to tam vůbec vypadá, když se tam nebyla asi dva roky. Tak jenom, co se tam změnilo, oni tam mi různě předělávali ten kanál a to, tak ty komory, něco s tím byla stavba. Takže jsem to chtěla omrknout. A byl tam nějaký právě Feťák nebo prostě mimo člověk a šel kolem nás a řval něco, ale byl úplně mimo. A to jsem si říkala, jenom by jako, na běh, no, jasně, no. jo A chtěl nás mládi nebo nějak útočit, ale byl to prostě, byl blázen nějaký prostě fakt světovaný, že vůbec o sobě nevěděl. Ale byť tam sám, tak bych se asi bála. Ale bylo tam hodně lidí teď. Leto, takže a oni se to tam možná snaží nějak jako tu štvanici, bych řekla kulturní, že tam nějaký bar nebo nějaký akce se tam dělají v létě. Ta lávka takže, to tam byla vždycky, nebo ne? Ta je tam asi rok je tam doba. Takže předtím se nedalo, jen tak jednoduše dojít na ostrov. Tam byl nějaký tam fungoval přívoz. Mm -hmm. A to je možná jo. ten důvod právě, že jak tam byli možná asi izolovaný Jo, že tam byli byly tak jako trochu bokem, no, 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 asi no. proto že tam je, jako byly ty lidi. Jo, jo, přesně mm, tak. Mm, nevím mm. teď, jak je jako to srovnání v zimě, ale na poslední zimu, když jsem tam byla před těma dvoma rukama, tak jako to byl fakt hustý. Teda, no. ty lidi, jako sama bych tam fakt nešla. No, tak věřím, tomu, tomu, No když zase půjdeš do Prahy. <laughs> <laughs> na vláčku. Ne, nebo děláme druhý díl, musíme to dát. Tenko, jo, musíme tu vytáhnout. druhý díl uděláme někde jinde se vždy, Jo, A nebo to no. říká jednou za rok, tak třeba za rok. Ne, ale jako já nechci, aby to působilo, že jsem si to neužil naopak. Jako to bylo fakt jako. Je to, je to jiná je to zkušenost. Fakt no. Úplně jiná zkušenost. Je, no. je to přesně něco jiného. Takže jsem si říkala, že by to bylo fajn, jako to videa, že jsem viděla, že se nenatáčel v Praze. Ne. Takže jsem si říkala, že by to bylo fajn asi to zkusit, protože by to lidi mohlo zajímat přesně nějaký ryby tam jsou, a nebo se podívat, jak to tam vypadá. Jak by se dalo chytit? Nádherný tě, to takže... bylo. Nádherný to bylo. Kdo to ještě nevěděl, tak určitě na YouTube, uh, <těk> na, YouTube na to mrkněte. Rybmane, nebo synku. No Inko, když ta Praha, ten urban fishing, jako není to tvoje srdcový, tak co je to tvoje srdcový? Kdyby si představoval to nejnádhernější místo, kde by, jak, jak, by vypadalo? Ale to nejnádher, nejnádhernější místo je kdekoliv u řeky, prostě jo. kde je klid. A fakt je tam ta příroda. Jsi je řeková čisto. teda. Já jsem určitě řekla. Já jsem vlastně vyrostla na Mělníku, kde jsou to klabe Vltava, takže na, na řekách jsem jakoby od malička, ale Jakákoliv řeka, prostě kdekoliv jsem, tak mně se to líbí. Jo. Jako, líbí se mi celá zava, když jsem na Beronce, líbí se mi strašně Veronka. Jo. Ohře je krásná. Každá řeka je úplně jiná, je tak? Já úplně jinak voní, jo? Nevím, to mm -hmm. třeba taky tak vnímáš, ale je to úplně jiný a hrozně mě to baví právě tím, že je to po jiný. Jo? Přesně, a navíc tam vůbec jako nevíš, co vytáhneš, jo, na řece Přesně je tam. to. A já hrozně ráda právě chytám různý místa, radši v objevuju, jo, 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 když je ten, jo, ten čas jako taky prostě podle mapy, kouknu, co by se mi třeba líbilo, nějak mi něco vytipuju a pak je to překvapení vůbec, jak to tam vypadá, co tam bude. Takže to, je, to mám úplně nejradši, objevovat ty nové místa a ne, když, když je málo čas úplně tak, jako fakt člověk kde tam třeba, kde to zná, a tak vyběhne na chvíli. Přesně, já mám úplně, mi mluví z duše, určitě už jsem to tady i někdy říkal, že prostě vlastně objevování nových zákoutí nebo částí těch řek mě kolikrát baví víc, než prostě vlastně třeba jako tam, kde to... Chytat ty ryby tam, kde to znám, Český. prostě, protože. Když na to místo přijdeš poprvé, tak už to potom nikdy nebude takový jako poprví, no, když tam však. seš a ještě tam chytneš rybu. Tak to je prostě. Ale to se mi právě stalo nejvíc. teď úplně na začátku prázdnin. Vlastně to bylo ten den, kdy si mi napsali, že budeme natáčet. Jo. Takže to bylo ten je den, pravda. co jsem co co ti pak říkala. A to bylo přesně, že jsme děti vypravili na tábor, odvezli jsme je na autobus, odjeli a měli jsme pak odpoledne volno. Tak jsme jeli v ráji na řeku a to je přesně ten den, kdy ty chceš teda objevovat nějaký to nový místo, jo? že máš na to ten čas, že to není jako, že vyběhneš na hodinku rychlovka jak to většinou bývá, protože toho času je strašně málo. Takže jsem vytipovala nějaké místo na řece a že tam pojedeme. No a nakonec úplně, zase já nevím, osud nějak jsme skončili úplně někde jinde, jo? prostě navigace nějak nás odvezla někam jinam. A ještě jsme zaparkovali někde daleko od té řeky, že jsem nevěděla, jak to tam vypadá. Jo? A většinou dělám to, že nejdřív to jdu omrknout, kouknu a řeknu, jo, tady se mi to líbí, nebo prostě jedeme jinam. A říkám, máme volno, nikam nespícháme, vezmeme rovnou pruty a prostě uvidíme, zkusíme to tam. A přišli jsme tam na to místo a vůbec mi to tam nelíbilo. Jako z pohledu vláčkaře absolutně nezajímavý místo. Tak co, co jsi tam viděla, že si to nelíbilo? No, tam vůbec nelovili žádný ryby, žádný kroužky tam nebyly. Vůbec to bylo takový ponurý, Jasný. divný. Prostě bych se okamžitě zbalila a šla pryč. Tam nebyly ani kapraři, to mi bylo divný, že prostě aha, léto, aha, aha. že ani nikde nesedí žádný, jako nikdo tam nebyl. A jsme říkali, jak to tady zkusíme, prostě, když už jsme tady, přinesli jsme ty věci říkám, dobrý, hele, já to asi uvidím, zkoušet nebudu. A právě manžel teda, že zkusí na splávek, chytal na, na rohlík. Jo? Že bylo taky teplo, takže říkal, že přímo nic moc nebude zkoušet, tak na rohlík. No a když ani na ten rohlík, prostě ty ryby nereagovaly, to vždycky si sedou nějaký malý okle, k rohlíku tam se vůbec nic nedělo, takže já jsem si sedla na břeh a otevřela jsem si Birela a říkám, já teď budu chvilku koukat na tu vodu, protože tady těch jako chvil, kdy fakt nespěcháš, jo. většinou je to no, takovým časovým jasný. tlakem, jo, na těch rybách. Tak říkám, já se tady budu chvíli kochat a, a uvidíme, viděla jsem, že se mi nezdal moc uzel, který jsem měla navázaný na, na, mým přívlačovým prtu, takže jsem se tam hezky v klidu pře, převázala. A pak říkám, hele, tady je to fakt divný, tady prostě buď fakt není vůbec nic, nebo tady bude aspoň nějaká jedna pěkná ryba. A říkám, dám tam radši, jako cíl byl Vokoun, ale říkám, dám tam radši Lanko. No a asi na ten druhý hod, já už jsem to asi vyprávěla, z jednoho místa jsem vytáhla, jako ona není nějak monstrózní. to zase samozřejmě to jsou lidi, kteří chytají ale štíky, ne, jako ne, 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 monstra, ne, ne. ale na Sázavu. Jako to byla fakt hezká no, ryba, měla? 88, no, to je jo, byla, byla fakt pěkná, mě strašně potěšila a tím, že já fakt nejdu za žádnýma rekordama, jo, já na druhý hot, ho? no, druhý nebo třetí, prostě z toho jedno. tam bylo jediný místo, který se mi líbilo, já jsem si říkala, prostě tak, když už, tak tady, ryba Jaká musí jako být tam, nebo? Ne, bylo tam takový převislej strom a větve byly právě okay, jakoby do vody jasně. a říkala jsem si, že i ty kořeny toho stromu by mohly být ve vodě a jinak... A stála tam? a jsem stála. Jo. A to, to, byl takový zážitek na vlastně jemný, přívlačový, jako první no. Jako bomba. Já Takže si... i malá nástraha, víš? Malá, malý kopítko, pěticentimetrový. No, jako, takže tam mě fakt potěšilo, protože, jak říkám, já si vždycky radši zachytám menší ryby, si chytám radši lehčí přívlač, než nějakou, nějaká honba za velkými rybama. Ale když se chytí přesně, tak z toho máš hroznou radost, že, jo? že se ti povedla i nějaká taková. A rač. na oku nový prut, předpokládám, to asi byla jízda, vědě? A to byl fakt jako 12-gramový prut, který má tak jako na okouni na Ta to... nebyla hned venku, vědě? Ne, nebyla. Já jsem se <laughs> tak, hele, se nejdřív se mi strašně kolena, jo, když se vytahala. Říkám, nebo tu nechci přijít. Prostě ne, když se pak. Vy... Ne, to trvalo asi pět minut, než vůbec se ukázala, hmm. ale jako věděla jsem, že to je štíka, věděla jsem že ten určitě, jaké nebojuje, no Canda ten by se taky nechal přitáhnout, podle toho, i podle toho záběru, Jasně, jsem, to, jsem říkala, to bude pěkná štíka, no takže pak, když jsem ji viděla, říkám, to musíme vytáhnout, no a potom jsme ji vytáhli, tak jsme začali klepat ruce zase, že? takže jsem vydržela. právě byla úplně nádherná, strašně je, byla byla líbila. Jako... Úžasná, moc gratuluju, je, to byla prostě krásná ryba. Potíši takovýhle chvíli maličko. říkám, jak říkám, prostě pro ostatní rybáře, kteří si chytají ryby. Jo. To je nesmysl, to je nesmysl. Já bych skákal do stropu z 88, speciálně na takovýmhle místě, jo? že prostě na nějaký malý řece. Ale že je... víš, že tam jako nejsou moc takové ryby. Kdyby to bylo třeba někde na to, Medardu, k tomu se taky dostaneme k Oh, pánka, tak tam víš, že jsou takové jasný, ryby. Jo, a teď a čekáš že tam a prostě víš, že tam jsou. Je to taky těžký strašně tam chytit, ale jsou tam. Ale na té ta, je tak jako i vymasená, tam těch, to se tak odnáší, jo, tam vůbec pravidla mi přijde, se nedodržou, on má rybáři na čtyři pruty, nejsou ani u těch prutů, jo, tam ani nemáš komu vynadat, <laughs> prostě odnáší to, hmm. takže je to těžký. Fakt, tohle je, se tam děje na sázavě. To hodně čas, no, tam prostě těch kontrol asi moc není, ale to je obecně to problém. To mě jako překvapuje, víš, že na Sázově bych čekal, že to je zrovna hodně kontrolované. Ale tam jsem nikdy neměla kontrolu, když hmm. už tak jsem vždycky měla v Praze. Jo, jednou jsem teď měla v létě na Berunce, to je jediný. Kolik jsi měla za život kontrol? Já pár. No pár. Jako? Nejvíc asi letos, to mám si čtyři. Ne, čtyři? Tak no, tam mám čtyři za život. Ale tři z Prahy a jednu Baronky, mm -hmm. no. Tři z Prahy, jasně, no. tam to chápu. Okay. Tam, je, tam je to jako... Ale já, já tam stejně, jako to je taky, jako navštívuju tyhle ty menší řeky, přesně jako Sázava, to je mm. přesně moje řeka, mm. Sázava, já jsem teda nenkytal jednou, ale hned jsem jako věděl, že to je prostě přesně ona. Tady na, na jihu máme taky takový mm -hmm. typy a já... V životě jsem neměl ne, kontrolu na takovým místě, Prostě vůbec neznám. Nejsem nejsem. Teď jsem měl po první kontrolu, po jakých letech, jsem byl na Moravě. Mm -hmm. Na řece tam. Moravě. A tam jsme jenom zaparkovali, vytahovali jsem to je už příběh týpek a náhoda, jo, jo tam jo. parkoval. Ahoj. Ale jo, onkých kontrol je fakt málo. Je tě, málo. A to čumím, jako, že sázal středočeský krajovek, asi těch ryb, rybářů tam musí hodně chytat. Je ne? tam velký, tak, ale oni Plak, různě ne? chytají z těch svých zahrádek, že jo, tak já nevím, jak pro tu stráši to složitě tam dostat a asi no, jo. museli po vodě. jasně. Takže... Hele, vždycky to říkáme se všima, kdo o tom trochu něco ví, prostě zahrádkáři a chataři kolem řeky, to je největší líheng pitláků. Prostě no, jo, jo, to je. Tam to je prostě máš přesně... ty fišky po zemi potáhný, prostě v... hele, tam to je tam prostě ne. víš, že tam je jedna příjezdová cesta, někde každý by to ví, každý, každý ho do no. někdo přijížděl, tak to vytáhnout. Takhle to prostě funguje, no, na těchto vodách, je to tak. Je, je, to, to, je to, tak. Tlak, ne. no. takže škýka nádherná, 88, enko je jako fakt brutální ryba, vždycky jako lidi, který chytají jako na ty velký Víš, big bait, já snažím se o ty velké jako hrozně rád je pak slyší, když někdo by na pěticentimetrový cm kopítko. Hele, ale já většinou, když už jsem právě měla jako větší štiku, tak to bylo prostě na malý nástrahy. Ale tak je to asi tím, že prostě chytám, jako chytám nejvíc ty malý. Jasný. Ale když už jsem zkoušela i velký, že teda zkusím vytáhnout nějakou velkou, tak na velkou nástrahu prostě jsem. Ono podle mě je hodně, hodně o roční období. Ty jsi chytla jako v léky, v léky. kde je prostě plná voda toho pokyru a proto je přirozený si to brát. ten je to trošičku jinak. Mě. gratulace ještě jednou ke krásný době. A je to vždycky, já si myslím, z takovýhle revíru, víš, jako kdyby se teďka jela, na, nevím, plác Norlík, nebo já nevím, nechranice, plácám. A prostě bys tam chytala z logy cíleně, celý víkend, velký věci, a chytla si tak si myslím, že tady má trochu jinou váhu než s z takovýhle nádherný vody, kde prostě bude na takovém úseku prostě jedna no, no. Dom, domácí prostě královna no, stát a ještě si ji našla, víš, že si našla to místo, to je krásný je. prostě, jako, echolo, Žád, žádný echolot, žádná lajvka, žádný, víš, přesně, jako, o to víš, právě že no, z no, toho jasný, má radost a váží si toho, takže a jsem ráda, že tam vydržela jako takovou, takovou dobu, jo, protože to už taky mohlo být třeba 10, nevím, 15 let, takováhle ryba, takže... Můžeme to dát do popisu páně... videa souřadnice, zlouho už tam nebude. No, to já se vždycky snažím na fotit to samozřejmě tak, jako, aby to nebylo poznat. Teď vždycky si sopnu někam třeba do křevínu to. Ideální. Ale ono teď mi přijde, že ta doba už je taková, že ať už chytíš jakýkoliv dravce, i když je malej a je poznat, kde to je, tak už těch hejtu je tak tolik na těch sítích, že, jo, že už to není o tom, že te prozrazuješ, kde je velká ryba, ale už prostě, i když prozrazuješ, kde je vůbec nějaká dravá ryba. Jo. Nebo nevím, jestli to tak vnímáš, ale rok od roku se mi zdá, že je to s těma dravcama těší. No. Těší, jestli se vytvoří, nebo nevím. Je. Hmm. Asi ale. určitě je. V takový ty speciální ryby, jako víš, takový ty štíky 50, to jako nachytáš. No, to jsou ještě tak jako plný ty řeky. A já jsem teďka byl zrovna, asi, hele, já jsem se taky, že my žijeme v nějaký takový bublině lidí, který jako hodně pouštějí. Jo, jsou to lidi, kteří hodně třeba budou svý sociální sítě nebo jsou tam hodně aktivní, tak jsou to většinou lidi, co jedou chyť a pusť. Ale já si myslím, že ve, jako ve, ve finále, v globálu je to malinký procent. a myslím tak. si, že jako velký, velký procento lidí jako skutečně si veme klidně každou nebo mm. většinu, většinu prostě většinu. ví, že se odnáší, si myslím, hodně těch. Asi to furt, jako to chyť a pusk, si myslím, že se z, jako zlepšuje. Mm. Ale těch lidí, co se prostě vemou každou. Já jsem teďka byl na rybách, taky prostě pán tam chytil, nevím, 60-70 kůžků, ještě živou jeho do geletky a ukýkal od vody. Yeah. Prostě já, já, to, já si myslím, že to, to je. 50 jsou... letý pán a říkáš, jo, jako, nemůžeš mu to mít za zlý, jo. Nemůžeš, ale, přesně. Ale... ale je to člověku líto, když právě ví, kolik know. jich je tam málo. A právě to pouští, zvlášť třeba na revíru, kde ví, že fakt jich je málo. To se mi stalo minulý rok právě taky u nás a chytla jsem 70 kůž, taky na tu vodu, prostě celkem dobrá ryba. A týden na to. Vidím právě kolem mě šel rybář šťastný a já jsem jí poznala, že to je ona, to, co jsem tam před týdnem pouštěla. Říká, proč, když je tak málo. jako to jsem si říkala pro sebe, jemu nic, protože mu má na to nárok. Má na to nárok, nevím, no, že si to jasně. Ale člověka to mrzí, no, protože... Si jo, jo, A vezmi si rybu, když jsme u toho? Ale úplně minimálně. Já jako vzala jsem si třeba, když jsem chytala na Pstruhovce a byla, chytla jsem štiku samozřejmě, tak to ani nesmíš, jako podle rybářského řádu. A měli jsme Správně v plánu... Správně to říkáš, měli unko, jsme v plánu, vzala i, si tak jsem si vzala, ale jinak <laughs> by musela být blbě, třeba chytla, jako seklá nějak blbě, že bych věděla, že to nedá, tak to bych ji vzala ale jinak uh, fakt neberu vůbec. Jako... Vůbec? Ne, vůbec. Já jsem jako měl hrozně let... Uh totální ortodoxní přístup, jako chyť a pusk. A už jsem trošičku, musím říct, se v tom taky jako malenko posunul, že už mi to vadí, když to někdo brutálně, jako třeba na těch sociálních sítích, někdo dá rybu, kterou si veme mé lidi jsou schopni tam prostě lynčovat a posílat bu, soukromí zprávy, ty hajzle, my tě zabijeme. No. Ale to, je to vůbec, jako nemám s ním vůbec problém, jako když si někdo vezme klidně. Jako, já bych si třeba vzala, kdybych věděla, že budeme mít v plánu teda nějakou tu grilovačku večer třeba. A to, ale za, zatím Jasný. to tak jako nevyšlo. Jasný. A věděla jsem, že bych ji buď musela nikde převážet, nebo dát stejně do toho mrazáku, uh, takže prostě ještě na, na to nějak a spíš jako mám takový zážit, radost z toho z toho zážitku, z toho lovu, že mi jako přijde blbý, jí prostě plásnou po hlavě, jo. Sama... Hele, přesně, mám to, stejně. Jo. mám to stejně. Já mám limit, hele, já mám limit jedna štíka na sezón. Jo, jo, Co se týče štíky. Jo, jo. Ale... Na druhou stranu za poslední tři jsem si vzal tak jednu, takže to je takový nějaký vnitřní limit, ale zrovna té štiky, teda já nevím jak, já, pro mě štika je ryba číslo jedna. Jo. Já si myslím, že i kdyby si mě vzala na tarpony, kdyby si mě vzala na arapajmy, ne. na mečouny, tak ji řeknu jako dobrý, ale ne. 120 kýka pro mě vždycky bude yeah. modla a prostě mm. 130 je ideálně. A prostě, mm. ne, to takhle mám. Takže byl by se mi zabíjí hodně mm. blbě. No jasně, přesně to, k tomu má člověk nějaký jako vztah, jak má tak, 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 tady mě... Neřeknu, když někde člověk jako trefí nějaký hejnoc a to si třeba jednou Jo, ští, jo, štíka. přesně. Ale záleží hrozně na těch okolnostech, kde chytá, jaký má plány potom s tou rybou, jo. Ale aby to bral prostě tím, že nám plní mrazák a rozdává to sousedům, když to stejně nikdo nechce. To tam taky máme v Praze, furt chodí rybář a nepustí to prostě a furt nechceš toho a to já. Proč to nepustíte prostě? Jo? Jo, to vůbec nenapadné, jakože bych by to měl hmm. pustit. Proč? Jako to je moje, jsem to chytil. Jestli bych to měl pustit? Hele, ale vem si, Inko, uh, my se k tomu dostaneme, ty chytáš v dětství vlastně. Uh -huh. A já nechci říkat, kolik je to let. Já to vlastně ani přesně nevím. A vůbec to říkat, tak to nemyslím. Ale v té době, když si to vzpomeneš, když nám bylo 10, 12, 11, tak jako to bylo nemyslitelné přece chytit ryby. No, to jo. To jsme, když jsme taky chytali, tak jsme no, je brali večer, no, si dali k večeři a to. Ale zase jako dřív byla asi i ta jiná doba, že nebylo takové sdílení informací. Víš, hovodit. jasný, jasný. Teď je to o tom, že si ty lidi hned všechno řeknou a prostě, když je někde nějaký dobrý místo, tak vlastně by tam moc dlouho ne nezůstanou, zvlášť když se to fakt přesně zveřejní, jo, pomalu, jak říkám, když nic Tak ty je spousta lidí, kteří jenom hledají na sociálních sítích přesně ty místa, kde by si mohli zachytat a jsou, já nevím, si zlenosti nebo nechtějí si projít tu cestu a najít si nějaký svoje místa. Já tomu furt nechci věřit, Fut. mě tohle lidi říkají, já tomu furt nechci věřit, že někdo tohle dělá. No to... jo, mě furt půjče, taky, jak kde to chytáš, jak kde to no, je, a a, chtějí si jít jenom na jistotu, že jo, jako v podstatě v uvozovkách, pořád je to ryba, nikdy na z těho není nikdy jít. jako víš co, prostě, nebo já nevím, jako přesně tak objevování, že když... To je tak krásný, jo? že prostě ty si to najdeš na Google mapách, mm. pak tam přijdeš a zjistíš, že tam je 10 cm vody. To na Google no, mapách nevidíš, <laughs> ale v tom je to přesně a pak najdeš tu díru ta... a, jo, jo, a je jo. to tvoje ryba, kterou jsi vybojovala. Že? Já se takhle to vnímám. No. A většinou je to i tak, že když ty najdeš nějaké takovýhle místo, tak přesně ti to jako to jako něco pěkného chytne, ale pak už ne. Já jsem se tak měla jako několikrát tam... A už už tam nikdy nechyt. Jenom poprvé. No, Jenom jo. poprvé prostě a pak už jako je to se stále, no mám to vůbec stejně. Jo. Jo, jo, jo Já myslím, si... že to je taková jako, potom takový dar od toho svatýho Petra, že tě jako obdaruje za to, že jo, jsi tomu dal. A ukáže ti to, co tam je, ale mm, na zdar a ty mm, jsi to viděla mm. A mě to tak jenom napadlo, jak jsi říkala vlastně o tom pánově, o nějakým tom pánovi, že to rozdává, že si nemůžu mm. představit, že to chyt, pustí, jak já si vždycky vzpomenu, třeba na toho Peťu Kláska, který tady byl, to já nevím, kolik Petu, já se omlouvám, 45-50 třeba, myslím si, že mm. A to byl jeden z těch prvních kaprařů, který začali chytat na bojlíc a pouštět kapry. A říkal prostě tenkrát, když jako jsme pustili kapra, tak jako se se celá vesnice, si jo, čelice, jo. Jsme jo. se nezbláznili, víš? Mm. A tyhle ty možná lidi v tomhle věku to mají zakořeněný, že to přece jako jo. je lov a Takhle Takže to, to prostě je a fakt je vůbec, no. vůbec si tu myšlenku nepřipustí. Já když jsem tom, tom, tomu pánovi říkala, proč to nepustí, tak on fakt na mě koukal, jak na no. blázna, Pro, proč? jako? No, jasně. To, to, vůbec, no to nenapadne. Jasně, o. jasně. Takže jasně to je, to je to prostě <laughs> o tom, že ty lidi zase byli vychovaný jinak asi. Tak. A asi nejde jako jim nějak něco vyčítat. Nejde. Prostě to tak je, teď je zase jiná doba a je fajn, že ten trend je, teď že se spíš pouští a, ano, a ano. spousta rybářů vyznává spíš ten sportovní rybolov, než prostě naplnit a na druhou stranu, když už tady začínáme tak krásně filozofovat, to se mi moc líbí. Mimochodem, nervozita je pryč, to krásně povídá. Máme za sebou 42 minut, Inko. To se řekla. ne. 42 já minut. Tak 10 minut. Ne, 42 minut, už tady mluvíme. Ty vláho. Já, a říká, já nevím, jestli to dovolím naplnit. Tak já už teďka vím, že jsme úplně safe. to už poznám. Po prvních minutách jsem to věděl. Takže nervozita je pryč, to se krásně povídá. Ale já nevím, jestli si to někdy zažila, že když někdo, kdo nikdy v životě nechytal ryby, se tě zeptá, ty chytáš ryby, jo, a pouštíš je? A proč to děláš? Jo, jo. To je nevysvětlitelné. To je prostě nevysvětlitelné. Já jsem to jednou zažil a vlastně jsem vůbec nevěděl, co tomu člověku mám říct. A když ty ryby trápíš, jo, no. To je pravda. No, že zase spousta lidí právě přesně těch, nechytáj, nechytají, tak mají jako by tu představu, že rybaření je o tom, že sedíš a čekáš. Jo. Jasný. To je taky taková jako mylná představa o, o rybaření. Nebo to, to prostě lidi, kteří to neznají, tak vůbec neví, že je víc způsobů lovu, víc technik a takže jak ti o tom moc nevědí, nebo prostě nevědí, tak mají takovýhle potom z našeho pohledu hloupý jako, otázky. No. Jo, a, ale, vlastně, ale vysvětluje se to těžko. Jo, ale jako, já jsem si říkal, to logické, ta logická otázka je naprosto jako podstatně návíc, Proč chodíš je chytat ryby a pouštíš No, <laughs> na <tím> jsem <laughs> samozřejmě taky jsem si říkala, abych se asi sama v sobě nějak jako... jako si to odpustila. Si jako? to jako odpustila, nebo taky asi... Tak všichni víme, že ryba není blbá a poučí se ze zkušenosti. Že jo? A všichni víme, že právě ty velké ryby, které už dorostly do nějaké takové velké velikosti, tak jsou fakt extrémně mazané a ne všechno vezmou. A jsou to právě zkušené ryby, které už byly několikrát chycený. Takže já si tak jako říkám, že právě tím, že tu rybu i chytím, pak pustím, tak vlastně ona si to bude pamatovat jo. a bude si pak dávat možná většího majzla na háčky. Takže vždycky říkám, tak a dávaj si bacha, ať ti nikdo nechytí, ale nebo chytí, ale Ani, ne, ten nesprávný. Vychováváš, to je to jsem ještě neslyšel. To takhle zajímavá. jsem si to asi já tak jako odvodnila, nevím, co jako, jako Já si myslím, že se v nás všech jako snoubí hrozná láska, jako by být, nebo láska k tomu pobytu v přírodě, být v té přírodě. A pak taková to dobrodružství a ta challenge. Přesně. A, ten, a hlavně ten pocit, že ty táhneš a nevíš, kdy to přijde. No přesně, je to, očekávání. Já, ale to je jedno s druhým. Jednak vůbec to prostředí, v kterém se ta příroda, to je úplně bomba. A teď přesně to očekávání. jaká ryba to bude? Jak bude vypadat? Prostě samozřejmě vždycky cílíš na nějakou asi konkrétní si to tak, jaký máš, ale Zvlášť ta řeka, tam prostě no, je vesmě. překvapení, tam není o to nouze. Takže jo, to, myslím, máme to stejně, jo, tam tohle z toho očekávání je <laughs> <laughs> Jak často se dostaneš na ryby, Sněníko. No, ale snažím se aspoň jednou týdně. Je ale samozřejmě bych jako, využil každou volnou chviličku. Jo? Třeba si navozím na kroužek a je to vedle rybníka. No tak samozřejmě, když on, čekám na něj, tak chytám. Takže to je třeba 50 minut, že mám čas. Takže každou takovouhle chviličku. A o to je právě super ta přívlač, ta je na to úplně ideální, na tohle rychlé chytání. Proto jsem se třeba k přívlači dostala teda až v dospělosti, dřív jsem ji nechytala. A, no, takže jednou týdně se snažím, Aspoň tu hodinku, a, hmm. nebo prostě, když to jde, teď třeba byly prázdniny, tak jsem se dostala častěji, s ti byly na táboře nebo u babičky a to, takže po práci uh, jsem chodila vlastně fakt furt. Tak, takže, jako blokat. když říkáš tady ty 50 minut, někde, že na někoho čekáš, tak ty máš jako furt v autě. Jo, vybaví, jo. Mám furt, teda teď jsem měla trošku obavy, jak byly ty extrémní horka, jestli to třeba tím karbonové ne, no, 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 přesně i ty gumy a to. Jasně, takže no. to, ale zase to furt nosit tam zpátky a to, ale když to taky nechám v autě, radši. Taky samozřejmě musím dávat pozor, kde budu parkovat. Protože když vím, že to je nějaký nebezpečí, tak nechci nechávat to vybavení v autě, no, jasný, když je to vidět. No, a ten jednodíl třeba neschováš, ten tam mm. je prostě vidět v mm. tom autě. Ale většinou vozím vozím sebou a fakt se snažím každou volnou chvilku, jako by využít. jako bych mohla, tak jsem furt. Dokonce i nevolný chvilky. Já jsem viděl fotku Inka mi určitě dovolíte, <laughs> možná šoupnout. vík na rande, pěkně, piknik, na náplavce s manželem. Jo, jo. Tak manžel teda seděl na dece a Inka se u chytela. No, tak Vždy, když, každou volnou, každou volnou, volnou chvilku, chvilku, Tak když už tam člověk je v to, tak jako u vody je to ideální, když si piknik, a když je u té vody, tak já hodím a vyzkouším, co tam je, že jo, Ty jsi fakt, fakt načinec, tím. jak báze. Chytlo něco? Teď naposledy ne, na té plase. Ne, to no, bylo mě... fakt. Máme společní kamaráda, vlastně Vojtu dohnal, kým to Vojtu zdravíme a on říkal, Inka je, inka je úplný magor, prostě ta, jako my jdeme na skleničku na náplavku a ona má prostě v ruce prut. jo, mu si vypadat trošku překvapeně. Říká, hej, tak to zkusíme, a když tak můžeme nikam zaplout do hospody, ale já bych to zkusila, když jsme tady. <laughs> Takže, a byla to pohodička, vzali jsme si teda i repráček, dali jsme si muzičku, a to byla jako, jako, jako pohoda, spíš kecali jsme. No, a nic ale, já se asi nechytlo. Nic se nechytlo bylo. a bylo to takový, že opravdu jako mimochodem to chytání, bylo to jasný, úplně, jasný. jak říkám, já když chytám, tak jinak vůbec nemluvím a soustředím se já to jenom na to, nevnímám vůbec realitu a tam to je takové, když je takové jako setkání s přáteli, tak, tak se člověk tak nesoustředí. <laughs> jak říkám, už jsem to říkal, prostě si tu správně, jestli správně správný no a vlastně, Inka, tak pověs, jak vlastně začala ta tvoje rybářská kariéra. Tak ryba, no, kariéra, začala. Chytám od dětství, chytám no. od dětství vlastně k rybaři. Já mám to štěstí, že fakt mám úplně skvělý rodiče, který nás vždycky, mě i svorozence vedli klase, jak v přírodě, tak ke sportu pobytu venku a vlastně vždycky chtěla, aby jsme si vyzkoušeli co nejvíc věcí, jo? co nejvíc koníčků jsme měli, měli jsme spoustu kroužků a tak nějak vlastně se pak vyprofilovalo, co komu se jako nejvíc líbilo. A jeden z těch aktivit, který my jsme dělali, byl, bylo rybaření. A na tom se teda zasloužil hlavně táta, protože ten, ten chytal jako dítě, ale nebyl takový ten rybář, který prostě by na víkendy chodil na ryby, zbalil se, šel sám, nebo to vůbec. Chodili jako, že jsme chodili vždycky jako rodina, jako všichni. Byla taková společná aktivita. Jasně. Vlastně ani nevím, jestli táta měl, asi neměl rybářský lístek v dospělosti. To jsme chytali potom vlastně už na naše povolenky, na ty, jako že jsme měli s bráchou. Uh, takže táta ten nás na, naučil, nebo mě všechny tyhle základy, jak navazovat háček, jo, jak chytat na splávek. Chytali jsme hlavně plavanou, pak i trošku položenou a to jsme vždycky nějaký dilema, na co se víc zaměřit, protože ta plavaná byla zábavnější, že jo, to bylo více rybách, ale u položené zase byla větší šance třeba na Jasně. nějakou větší rybu. Ale víc mě vždycky bavila teda ta plavaná, že to bylo akční. Takže když se zavalilo o víkendu, co budeme dělat, jestli půjdeme na po kokořínském kraji nebo na houbě nebo cokoliv prostě, a řeklo se ryby, tak to já já jsem samozřejmě zajasila a z těch všech aktivit mě to jako bavilo nejvíc. Aha. Takže vlastně můžu říct, že rodiče, oba, oba protože mamka byla zase takový ten technický support, kdy jako nachystala ty svačiny a všechno tohle, aby jsme měli. A byl to vždycky takový příjemný rodinný výlet a hrozně ráda na, na to vzpomínám. Takže vlastně k rybaření přivedli takhle rodiče a já jsem potom se trošku zaměřila v dospělosti spíš na lov kapru, ale mhm. zase nechci říkat lov kapru, mno, v nich době je to spojený s tím, že fakt jako máš strašně moc věcí a jedeš na několik dnů. Takže spíš bych řekla by taková lehčí povolená s cílem chytit kapra. Jo? Nebo nevím, jak jinak to říct. Není to taková ta typická kaprařina. Ale cíl byl kapr. Takže, a to už jsme právě v té dospělosti, jako potom, kdy jsme se potkali s manželem a toho te tehle způsob plovu jako nevím, nebavil, to čekání. Takže to jsme chodili tak jako někdy jo, někdy ne, když podle toho, jestli byl vrtulníček nebo <laughs> knížky, ale uh, vlastně potom, kdy já jsem objevila přívlač, která mě úplně nejvíc baví, kterou jsem objevila vlastně až uh, po, po mateřský, protože vlastně, jak jsem říkala, jsem měla tu dlouhou pauzu, během mateřský jsem byla 6-7 let vlastně s dětma, takže to byl úplně jiný, úplně jiný život. To, to jsem fakt vůbec vlastně nechytala? To jsem vůbec nechytala, hele, to pro, byl takový jako záhul, jasně, musím říct, je jasně. to fakt jako pro tu, žen, tu teď, Já, to zažívám mám, doma. Jako je pravda, vědě. že si neumím představit, že bych chodila na ryby. No, jako pláda. mít vůbec jakýkoliv nějakou <laughs> yes, z, no. seberealizaci, nějaký koníček, mm. je to hrozně těžký. Ale jde to, samozřejmě jsou ženské, které dělají, věnují se během toho. Ale já jsem tak nějak žila těma dětma jo, jo, jo. a furt jsem, já tak vždycky, když něco dělám, tak já to dělám úplně naplno. Takže já jsem hrozně studovala právě, co se týká výchovy dětí, péči o děti a tohle. Takže já jsem furt jela jako knížky a tohle a sledovala jsem tohle a žila jsem vlastně těma dětma a to výchovy. A, a tím, aby oni měli nějakou náplň ano, a kroužky ano, a zábava. Ano. Takže vak, fakt to bylo hrozně složitý, ale samozřejmě jsem chodila na procházky tam u nás v Praze k rybníkům a sedávala jsem kousek vedle rybářů a jim to nebylo vlastně, oni se necítili jako blbě, protože je nenapadlo, že... Já je, je sleduji a sleduji s nima ten splávek třeba a vlastně chytám s nima a takže tam jsem trošku jako by ukojila tu svoji jako touhu po tom chytání, kdy jsem chytala vlastně jako za zády cizím rybářům a jenom jsem koukala a chytá a hrozně to je bavilo koukat, jak někdo chytá, takže to bylo super, no ale postupem času je to samozřejmě chybělo Já jsem, a přemýšlela jsem, jak se dostat na ty ryby, abych si mohla jako zachytat, ale bylo to na chvilku a mohla jsem vzít ty děti třeba sebou a to už byly ve věku, kdy už jako tam jeli na těch koloběžkách, na odrážedle, jo, už už, už nebyly ty kočárkový, už prostě jsme šli k té vodě, takhle se projít, no a tak jsem si říkala, fakt jsem tam viděla vláčkaře, že že to je hrozně fakt jako super, že máš jenom no, baťo, podběrák a vlastně hážeš a jdeš na chvíli, obejdeš párkrát rybník a zachytáš se, já si říkám, ty ta přívlač, tak to... To by bylo asi super, to, jako, to se mi líbí. Jako například vlastně ono to ani v tom dětství, když já jsem byla, tak jsem ani neznala nikoho, kdo by chytal na přívlač, nebo nebylo to vidět. Jo. Mm -hmm. Když už se chytalo, tak se chytalo jo, na mrtvou nebo živou rybu. Jasně. Vlastně můj první dravec bylo v dětství, na štiku, když jsem chytla štiku, to když byl brácha zblázněný do chytání štik, tak na mrtvou rybu, Jasně. kde mě tam pověsil a já jsem se hrozně, já jsem hlavně dravce nikdy chytat nechtěla. Já ne? jsem se jich jako bála těch zubů, hlavně štiky. Jako. já jsem aha. nikdy nechtěla chytit štiku, takže brácha hrozně teď jedno léto je jenom štiky a dal tomu celý léto a nic nechyt, jo. A pak nic nechyt. Je, nic nechyt. A pak jsem tam za ním přijela nějak na kolek vodě a on, hele, pohlídej mi tady prut, to už jsme měli oba teda povolenky. A já se jdu tady koupit, to tam bylo kousek vlastně hadík, se to jmenuje na mělníku, takový místo, kde kousek na, na kopce je benzinka, která je tam furt. A tenkrát jsme se tam vždycky chodili kupovat RC prostě <laughs> těch rybách, ani nevím, co se ještě teď prodává. Já taky ne, tak jsem si to benzínka, no. <laughs> ale se prodá, napište tam to na komentáře. to bych si dala, jestli chutná. Tak brácha říká, hle pohlídej ten prut, já si jdu nahoru koupit RC a já se a říkám, ne, v žádném případě, já prostě nechci to, jako chytit žádnou štiku. A vlastně, já teď tam celý léto, to nechytíš, fakt ne, neboj se. Říkám, ty ale běda ti. No, odešel, jenom vytáh paty, samozřejmě si potopil ten splávek. Nekecej. A no, já jsem začala brečet, já jsem se tomu brečela, já jsem tam měla tu štiku a já jsem jí nechtěla prostě. <laughs> tak jsem ji podebrala, jsem jí vytáhla jsem ji, nechala jsem ji v tom podběráku, vůbec jsem na ní nešahala. Čekala jsem, až přijede ten brácha, fakt jsem na ní byla hrozně naštvaná. Ten úplně koukal, cože ty jsi fakt, a to byla nějaká padesátka, <laughs> jo, malá, nebyla velká, ale nemohl tomu věřit. Ale vím, že prostě vlastně prvního jeho dravce, já jsem takhle obrečela. <tějí> to je A hrozně jsem se jako bála těch zubů. Na plavanou jsem chytla občas vokouná a ten mě taky jako, z, jsem se tak, jak měla ty pícha, tak jsem si říkala, že to jsem vokoun. A přitom teď je to moje nejoblíbenější ryba. Jako jo, máš, na tlouště, to mám, tak mám strašně ráda. Aha. Na přívlač. Takže to prostě bylo to takhle v dětství, člověk jako se mění. Že jo? Takže no, to byl první, první tak vlastně dravec, ale tak, abych se vrátila k tomu, k té přívlači, takže se mi mě, se mě líbilo, jak tam chytají takhle na lehko a že vlastně přívlač by nebyla úplně od věci takhle teda si zachytat, ale vůbec nic jsem o tom nevěděla. Vůbec. Jako neměla jsem ani nikoho ve okolí. Takže jsem, já než něco dělám vždycky, tak čtu jako nejdřív návody a pak jako pouštím ty přístroje, takže stejně to bylo o rybaření. Jo. Nejdřív jsem si to nastudovala knížky, jsem četla časopisy, samozřejmě v dnešní době už je bomba prostě ty videa, jako tam se naučíš jako ty ano. instruktážní, takže to ti hodně pomůže, prostě vlastně člověk kdo se chce něco naučit a nemá nikoho, ví, tak je tohle fakt jako dobrý. Uh, takže jsem měla nejdřív rok teorii, různý úzla jsem se učila po rok, rok Já jsem teorii. hrozně dlouho. Takhle ne? to máš, Takhle jo. dlouho. Já jsem si říkala, dokáž nebudu úplně naprosto přesně jako 100% připravená, <laughs> tak k té vodě nepůjdu. No a pak jsem si koupila přívlačový prut a šla jsem s dětma právě se mnou, že je jedna že teda teď už se cítím připravená chytat na přívlač. No a to bylo úplně mě to vůbec nešlo. Mně přišlo to nahazovat, jako normálně na hodích, na splávek a čeká, že? ale jak se vlastně muselo furt na nahazovat, přitahovat, tak mně to přišlo prostě, že mě to, ne, nemám to v ruce, že yes. to není, nedělám to tak jako ty ostatní lidi, který jsem viděla na těch videích třeba to. A možná mi přijde teď zpětně, že jsem měla moc, možná zbytečně jako těžký prut, mm -hmm. už jsem pak i záhy ho pak vyměnila za lehčí a to mi se dělo líp. No vím, že jsem se trápila, řekla jsem si, ale hlavně jsem nechytla rybu, nebo dobře, byla jsem tam třeba hodinku, dvě, děti už jezdili rybníka a to, tak říkám, ale asi mě to moc nesedí, to mě asi nebude bavit, no. A úplně zase svatý Petr prostě, a pověc, chytla jsem štiku, nějakou šedesátku, nebyla velká, ale, strašně mě potěšila, že, že, prostě to mělo smysl. A už si nebrečila, jo? Ne, jsem, já jsem měla takovou radost, prostě hned, říkám, pojďte se podívat, no, nádhle, jako krásná, měla jsem fakt s ní velkou radost. A od té doby teda vlastně tam přívlače, jsem si říkala, že asi to nebude tak marný, že to ještě mu dám, ale samozřejmě jsem musela hodně vychytat. Není je to jednoduchý, prostě opravdu ty zkušenosti naučit z těch knih nejdou. Jasně. To si musí prostě člověk u té vody, to jsou prutohodiny a, a zkoušení a různých i, i těch technik, co je, že? takže všechno chceš vyzkoušet, tak jako jsem to měla v té kapraři, něco, ne, vyzkoušet si různé návazce, které pak ti budou nejvíce sedět, tak i u té přívlače, jo? člověk experimentuje show já nevím, jaký tam dá tohle, člověk buraška, prostě pak, jak chytat v překážkách. Jo? Takže to potom bylo, o tě, o tom, to všechno vyzkoušet. A, a dneska že, už je to teda hlavně přívlač? Nebo? Dneska už je to hlavně přívlač v sezóně. Tam mě jako baví nejvíc právě o tom, že to že není ten čas, že je to opravdu Chápe. kompatibilní prostě s tím málo ja, času. Ja, ja. Takže tam mě strašně baví, ale asi bych řekla, že k té přívlači mám úplně na stejný úrovni, pořád tu plavanou z toho dětství. Mhm. Tam mě baví strašně je moc také. a hrozně ráda se k ní právě vracím. Ty jsi vlastně možná s myslím, my v podcastu s někým o tom mluvil, že přesně ten potápící se splávek, ano, ano. to je úplně něco. To tady říkáme težit. už víckrát. No. Já jsem teďka zrovna s chodou konci natáčíme vyšel vlog, kdy jsem byl právě se splávkem, že většinu vlogu, co jako točím sám s goprem jako kdyby uvody, uh -huh. tak jako na přívlaček jsem se zase vytrál z splávek a je to rozhodně jako po přívlači pro mě číslo dvě, ano. protože přesně jako potápějící se splávek, to je esence prostě rybařiny. Je, je to super a přesně nádhera, prostě. a můžeš to dělat taky na lehko s tím, že taky. Ne, a nemusíš, já taky, když tu na tu plavanou, tak Málo kdy zakrmuju. Spíš jdu kolem té vody aha, a hledám ty ryby aha. a hodně se přemístuju. Málo kdy krmím. Jako a třeba dělám i to, nebo když jdu... Jakoby třeba s přívlačovým pro a vidím, že tam, vím, že to tam máme malý kapry, rej, kapr, tak udělám třeba i těsto a pustím to prostě k těm bublinkám, jako jo, kde vidím to a, a chytnu si třeba i někdy takhle aha, jako kapra, jo. Aha. Takže je to, o to že spíš radši chodím a, a hledám ty ryby, nebo hej pod když jdu třeba jasný. cíleně jako na kapry nebo na amury, to mě strašně, to ještě bych přirovnala teda jako přívlač, plavaná a maskačka to je, to, to je taky super, jak to jsou ty záběry z hladiny, nebo že to hned vidíš. To mě se hrozně baví. To mě to i chápu. takhle v létě a, le, a hrozně mě i teď posledních pár let baví maskačka nebo z hladiny na rohlík na řece. Je to jakoby trošku složitější, bych řekla, protože to tam moc dlouho nevydrží, že jo, uh -huh, a musíš furt přehazovat uh -huh, uh -huh. a furt mít došponovanou uh, tu šňůru nebo vlaset, ale to je taky jako super, co mě hrozně baví. A chodit, prostě hledat ty místa, ty takže, který ryby. Zajdeš, zajde takže A používáš to jako plavačku i pro ty? Nebo? Ja, když to má, Takhle používám nejvíc přívlačový. Já jsem to taky tak dělala, ale to jsem si koupil bolonku. No, podležit. já mám právě přesně buď boloňku, ale to, to chytám, když už fakt hodně mrzne a je zima, a jdu na řeku, protože vím, že tam nikdo nebude. jo, proto, a, Jako z rybářů, takže vím, že budu mít ten prostor na jo, to chytání. Takhle. Ale když vím, že je tlak na vodu a jsou tam třeba i rybáři, tak já radši jdu se zašit prostě do, do houští vize, jo, do. Jo, a, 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 a takže radši ty, chytám tyhle místa a tam se mi přesně hodí spíš ty pruty. Mm -hmm. Takže ideálně přívlačový a když si tam jdeš třeba na tlouště, jo, tak to, ty taky chytáš jako na přívlačový no, jasně, samozřejmě. tak protože ho samozřejmě. nemohla si tam dát na plavanou, takže no, to mám takový jako dvě v jednom. A je když jako tu, tu, tu plavanou i třeba jako anglá, tak Takovýhle věci, jako... Ne. Takhle. to moc ne. Jako umím to navázat tohle, ale nechytám to. Tam to já spíš... to chci dostat právě. Jo? <laughs> jo, chystám se na to. Tak Kapry no. je... jako bych chtěl vrát s mačovým pro téma s Anglánem. Mm. To mě jako láká mm. hodně. hodně. Já mě zatím hrozně baví právě pod těma stromama jako vy nad pevný splátky třeba jasný, jasný. E, na krátko. Já hrozně ráda chytám fakt na krátko. Málo kdy hážu někde daleko. Jo, jo. Já se vždycky plížím jako indián, jsem potichu. Jo. Věc, jo. Lezeš to... kvůli čtyřech, jo. Jen, no, A Hrozně mě to baví právě nevyplašit si to. Nedej bože, když třeba někdo prostě šlapne na větev, tak <laughs> <laughs> <A jim bolé. laughs> jo Takže to mě baví. Fakt mě hrozně baví chytat uprnou a ty aha. ryby tam jsou právě. Že fakt není potřeba. Jak házet někam úplně na druhou stranu, ty by se no, všude. Je, ale jde o to, přesně když jdu s nikým a jde nás hodně nebo to a vím, že bude hluk, tak to smysl nemá, ty by se vyplašili. Ale chytneš velkýho kapra, jako metr od břehu. Přesně, jako, úplně ty, ty ryby tam jsou, jde jenom o tom, jak právě ten rybář k tomu přistupuje. Přesně a se tak. Chováno. Takže jako na pstruhovku se plazíš, jo? Jako děláš jo? Někdy se plazím, no, ale jak, záleží, jako fakt? ne, ne, tak jako když je nějaký houští, nebo tohle potřebuje se někde Já myslím, že jsem fakt jako plazí. Ne, to ne. <laughs> <laughs> jako prostě tak jako nějakýma houštinama, tak, jako, tak to prolejte. A až teprve potom vždycky zjišťuju zjišť, až po chytání, že vlastně mám plně ty jako pořezaný ruce no, jasně, nějakého ostružení, že prostě jsem tady poštípaná a tohle, ale během toho chytání, kde je člověk úplně jako koncentrovaný jasně. jenom na ty ryby, tak jako to je stejně zajímavý. Že tohle vůbec nevnímáš. Ne, to... Jo, tam si úplně tam je absolutně jiný nastavení mysli. Strašně si člověk jako u toho jako právě přesně u toho ryba regeneruje to to úplně pak jiný člověk. A to mě na tom baví, že si hrozně odpočíneš. I když nic člověk nechytne, tak tak je to prostě super. Přesně, přesně. Takže to nemáš tak, že prostě cíle ta ryba, ale spíš si to tam užít. Přesně, jako ryba ta ryba, je bonus. ryba je bonus. Přesně tak. Jako je, je to ta doba je i taková, že člověk se potřebuje mít něco, kde se jako odreaguje Je to, a, tak, a je to tak, Henko, když se ještě zpátky do toho tvého dětství. Uh, já jsem si říkal, jak se tě na to jako bych mám zeptat, ale jako byl seděl tady přede mnou už jako pár holek, že jo, mm. Většina z nich, co tu byly, nebo ne většina. Někteří chytají pár let v podstatě. Mm. Jo, dva roky, pět let, nebo takhle. A vlastně začaly už v takové té době, kdy už jsou ty sociální sítě. Mm. A hlavně už je to rybaření dneska moderní. Ano. To vřeš Instagram a vidíš tam hezký holky se Má už to není jakoby divný. Mm. Ty začala v době, kdy tohle by nebylo, když jsi byla malá, pak si ta základka takhle, byla si předpokládána furt hrozně nadšená rybářka. Prozrach mi jako, jak tě bralo tvoje okolí, protože si myslím, že tenkrát to bylo mnohem méně normální, že jde holka na ryby než dneska. A zpomínu, mm, mě to tak mm, přijde, že já jsem chodil jako kluk, tak si vůbec jako že holku s tam, víš jako. Je jich hrozně málo, nejsou vidět ani jako teď a okolí uh, jako koukali divně. Jo? já, byla já... si podíví jako na základce. Jo, a já teda i jako teď, jako ne, já to nemám ráda, jo. Když je člověk u vody a je právě s tím pozorně a každý je, hale holka s prutem. je to jasný. hrozně, pořád, já bych byla hrozně ráda, kdyby těch holek prostě fakt nás bylo víc a kdyby to bylo aspoň tak 50 na 50, jo? Hmm. že by to nebylo právě nic jako neobvyklýho a člověk by nebyl tak středem pozornosti, že to, mě to úplně jako mi přijde Tak teď tady, tady normál... můžeš, hele, agitku rozjeď, Inko, po, kdy rozjeď no, Ale technita. já si myslím, že hodně je třeba těch holek, že tohle se to může i odradit, právě to, že se na ně jako kouká divně, já to chápu. Jo, protože je? je to nepříjemný. Ale přitom je to úplně stejný, jako když uh, už vidí, prostě jsou řidičky tramvaj, autobusů. Jasný. je autobusů. Tak je to podobný i u toho rybaření. Akorát mi přijde, že možná i těm holkám je to nepříjemné, tak třeba tolik nechtějí chodit, nebo nevím. Ale uh, dřív. Když jsme chodili, jak jsme chodili jako rodina nebo s bráchou a tohle, takže vlastně to když jsem nechodila úplně jako sama, takže to nebylo, tak jsem to tak nevnímala, jestli jsem podívím. Ale spíš si to všímám teď v dospělosti, kdy chodím sama. Máš když... pravdu, že těch ženských asi holek ženských prostě chytá málo, protože je pravda, že člověk to fakt málo potká mm. u té vody. Že třeba ten Instagram může trošku mác, protože tak. ty holky jsou tam samozřejmě mnohem víc vidět. Ano, ano. A kolikrát, když dneska se podívám, což už mi taky přijde jako trošku jako extrém do různých těch jako facebookových skupin, tak máš pocit, že je to minimálně 50 na 50, skoro bych věřil, oh. že ženských je víc. Ale přesně a tak. Ono tak. není. Jako... Hele, ale z tohohle důvodu já třeba vůbec nedávám nic do Facebookových skupin. Právě. Ono je to super v tom, že tam je hrozně moc lidí, desetitisíce lidí, a je hrozně jednoduchý vlastně asi získat, když někdo chce jít tou cestou, že chce mít ty fanoušky a být jako hodně sledovaný, tak tohle je hodně snadná, nebo jednoduchá cesta, dává to tam a tam je člověk vidět, zvlášť když je holka, no jesný, tak je to a, a když to tam člověk valí furt, tak tak prostě je nevidět a těch fanoušků pak člověk má dost a já, já jsem dala pár jakoby, takhle příspěvků někdy z začátku, ale vlastně pak jsem mi začala sledovat to, jak oni tam jsou jako nenávist mezi rybářem a různě se tam furheitu a to, takže jsem si říkala, že vůbec vlastně ani si do těch skupin nechci nic přispívat. Jasný, jasný. A, a vlastně jsem si založila svoji stránku, mám stránku na Facebooku, pak svůj osobní profil a na Instagramu. Takže kdo chce, tak si mi nějak najde, prostě, nebo když to někdo sdílí, ale že bych to někde aktivně třeba já dávala, tak jako ne. Ale přesně to může zkreslovat ten pohled hmm. na to, hmm. kolik žen chytá a ta realita je asi jiná. Nevím, jak si myslím, ale si určitě, já opravdu já teď jako jsem se jako snažil to jako prolekit v hlavě je pravda, že já to máme možná stejně nebo se o to minimálně snažíš, že to máš možná v tom středočeském, které je trošku tak já se snažím opravdu jako vypadnout někam, kde nepotkám ani toho chlapa. Ani... Jo, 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 Ideálně, jo. Přesně. Takže já potkám u vody tak strašně málo ryb <laughs> ryb taky <laughs> občas <laughs> ryb, Bohužel i ryb teda ryb, rybářů, že jako ještě potkat tu holku je mhm. jako, ale máš pravdu, že jako tyjo, Hrozně málo, to člověk vidí. A když, jo. tak je to opravdu nějaká holka, co sedí vedle nějakého chlapa, co má na nahoze. Jo, jo. Holky, chytejte víc. Inka Vždy. bude jedně ráda jo, a já taky budu radši <laughs> u vody potkávat pěkný holky, než vyvalený pupáky, pu pupky, <laughs> pupky, dětky s laváčem. a prostě. <laughs> Pojďme to trochu z kultury, jako Inka tady dneska, to tady z kultury, v tom overall. <laughs> No, druhá věc, taky si říkám, když jsi tady říkala, že ty holky jsou třeba z toho jako odrazený, malinko, že jako jdou do té mužské populace, což, nebo jako skupiny, což chápu. Vlastně. To se si myslím já, nebo já to takhle vnímám, Ale ne, já, to, já to, to, tak mám. Mu věřím, já to věřím, protože může to být i nepříjemný, může to být jednu stranu příjemný, mm. že vlastně jako strašně rychle lehce se jako na tom vysluní, výsluní a mm. určitě jak je bude pak Spoustu zpráv, jak si hrozně mm. přitažlivá a pojď na ryby. A to se stojí jistý. Mm. To se děje. To se děje. Ale zároveň to může být i trochu jako dvousečný, že je pak někdo může potravovat, že jo, třeba docela a tohle. Řekni mi schválně, to se tady tam vždycky. Mm -hmm. Jsi atraktivní žena, uh, chodíš sama na ryby, kde jsou samý chlapi, mm. po večerech stalo se k někdy něco nepříjemného? Uh... Hele, těch situací, nebo spíš je to takový, že ty lidi, jak koukají, dívají se, občas sledujou, jo? Že jsem měla fakt nějaký stolkry, který prostě i teď, fakt, jako, jo, kdy se mě snaží zjistit, i kde chytám a, a jdou na to různými způsoby. Takže bojím se, bojím se toho, k vodě se snažím chodit co nejméně sama, ale samozřejmě ne vždycky to jde prostě, takže a, a, ty večery já třeba vůbec nechodím. Já kvůli tomu mám úplně zru, hmm. zrušený večery, protože hmm. tam nejdu, ne, z toho strachu. Prostě já večer prostě nejdu, jakmile se setmí, tak jdu pryč. E, jsem se jako častokrát jako bezpečně ale přijde mi, že to je možná i horší, že ty vody se hrozně chlastá, prostě jo, ty tam jdou vyloženě, fakt jo. zakempujou, jo. pijou a mají nahozený ty pruty a mají blbý keci a jsou hmm. otravný a to, hmm. takže samozřejmě tomu se snažím vždycky obloukem vyhnout, ale nikdy nevíš, co si koho potkáš. Ale no. prakticky vlastně každá holka, myslím, když si takhle vybavím, co tu byla, který jsem se na to ptal, tam se na to jako jako asi skoro všech, protože si myslím, že to je takový jako téma, tak měla takovýhle nějaký jako historky. Jo. Teď mm. jsem, Kolonský, jsem se na třeba shodou okolností jsem se vrátil z té Moravy, byl jsem tam s Verčou Kolejovou, mm. předpokládám, znáš. Tak, taky mi třeba, teď jsem říkal, tak tady jsme, co teď chytáme, tak tady já nevím, před dvěma týdnama, najednou prostě se tady chytám s tím řece, přijela dodávka, prostě najednou jako na mě křičeli, jako no. a no, to se tu nebojíte takhle no, sama. Přesně. A chodili tu za mnou a sledovali přesně. mě. A přesně. jako to I během toho, co ty takhle tady říkáš, tak si umím představit, nebo si představuju, že to musí hrozně nepříjemné. Je to jako... hrozně nepříjemné, že nevíš vůbec, co to je za lidi. No a jako ne, nemusíš vůbec chránit jako vůbec tady se nesnažím získat ne. nějaký bulvární, jako chce se jako nějaký konkrétní věci, co se jako zažila, nebo nemusíme to vůbec probíhat. Nemusíme. Nemusíme, nemusíme. Ale předpokládám, že prostě je to vše furt dokola. No a jak říkáš, i ono si, to je taky pravda, jak říkáš, že v vody se pije. No. To je taky, jo, že. Je to tak, jako hmm. který to berou, jako že to je. Jako Ale ono patří. je to kolikrát jako vohubu i pro samotný chlapa. Jo, ja, ono to Ono přesně. to prostě tak je, no. Jo. Je to tak. A je pravda, že si umím představit, že tam prostě fakt můžeš být jako pěs na oko občas, že, mm. že? úplně Ale jako. Ale přesně, tím, tím, že fakt je to tak exkluzivní, jako ještě, že ta holka jde a ještě je sama, tak je, je, je prostě každýho, zvlášť, když je alkoholem, tak vždycky jeho asi neodpustí nějaký řeči a teď prostě hmm. vlastně neví, co z nich jako to... Jo, jo, jo. Slyšel jsem to tady vlastně skoro od všech holek, přesně. No. Je Pak. to takový, Čísla jaký... za skěračem u auta, ne, neměla si nějaký, ne? Ne, ne, ne. ne? Tak to, tak to už jsem si výzka. Já parkuju ho, hodně daleko. A to je okay. ještě dobrý, to je ještě dobrý, <laughs> Jo, to je dobrý. Číslo za skěračem to to by jim se nevadilo. <laughs> jo, se, by <laughs> ale byť se objevili byli nějaký, Ale nedávej to tam. To <laughs> má manžela už. Přítelo manžela. <laughs> Přítelo manžela. No, uh, teďka jsem si říkal, Inko, vlastně, my se můžeme pomalu dostat k tomu, že jsme se tady trošku mluvili o sociálních sítě, říkáš, tam vlastně nejsiš vidět, tohle, ale zároveň seš a ty si vlastně bývalá ambasadorka asi Quantum a dneska jsi ambasadorka Mikáda. Řekni mi, než se dostaneme třeba k těm firmám, byl to jako vždycky pro tebe nějaký cíl? Byla to meta nebo jak ne. to přišlo? Vůbec, to, je, to přišlo úplně... Já jsem vlastně, souvisí to s tím, to moje zveřejňování na sociálních sítích, tak nějak souvisí vlastně s tím, kdy já jsem se naučila a začala chytat tu přívlač. Do té doby uh, jsem nic nezveřejňovala z ryb a ono je to právě o tom, že dřív to vůbec nebyly, ty nebyly takhle sociální sítě, jo. Když to vemu před tou mojí mateřskou, tak to vůbec tak jako nejelo, že by byly nějaké skupiny, jo, to je vlastně fakt jako... Třeba, nebo to Což začínalo, nějakých, já nevím, 15 nevím, kolígě, let zpátky. 15 jo, nebo 15 ty je 13, 13, ale vlastně si nemyslím to. Takže to tak, jakoby bych řekla, začínalo to. Asi jo, úplně, to máš pravdu asi, vlastně. Takže to jsem moc nedávala, a nebo vlastně vůbec, co jsem měla svůj profil, kde jsem si profil založila v roce 2009 asi, nebo tak nějak. No, máš pravdu, ty, tak, ty máš pravdu. Že před 15 lety mi bylo 20, to byla taková ta doba, kdy fakt, já jsem třeba byl muzikant, kdy vlastně jsme teprve jako začínali na ty sociální sítě dávat nějaký peníze, to vlastně začíná. To začínalo, přesně, takže to. Začínalo, tak, no, to, nebylo. A pak, když jsem měla tu pauzu vlastně na té mateřské, takže to teprve rozjíždělo, to já jsem vlastně nechytala. No a vlastně, že to tak souvisí s tou, s tou přívlačí. Když já jsem začala chytat přívlač a vlastně těch ryb vlastně bylo i jako asi jako víc, než když se chytala ta položena, protože to je to takový aktivnější, zvlášť na tu lehkou přívlať. Takže jsem dělala to, že jsem to dávala na svůj jakoby soukromý Facebook nějaký čas. No a pak jsem ho otevřela, zveřejnila jsem. Jako aha, prostě jsem otevřela. Aha. Z nějakého důvodu jsem prostě zavřela všechny, zamkla všechny rodinné fotky, všechno jsem zamkla a řekla jsem si, že to už budu dávat jenom ty ryby. Že mm -hmm. si. A v, tak nějak to beru, je takový, že to je můj takový deník, jako jo, my fishing mm -hmm. diary, kde já hrozně ráda si jako v tom listu i zpátky a vzpomínám, jaký byl ten den, a co jsem chytla, a baví mě to. Takže to je takový můj rybářský denník, a takže já jsem ho jeden potom nějak odemkla, zveřejnila. Pár příspěvků jsem dala do těch skupin, jak říkám, jenom ze začátku něco, ale to bylo fakt málo. No a tak nějak vlastně potom se to tam začalo nabalovat, ty fanoušci jakoby se, sami, nebo ty rybáři hledali. Já jsem mi napsala pár nějakých článků. Jo, napsala psala si články? Já hrozně vlastně jako málo. Takže, takže, takhle nějak asi prostě ty lidi mi pak prostě našli. A pak si je našli ty firmy. Pak si mě, jo, a pak si mě našli, no pak mě právě oslovil Vojta Dohnal, který organizuje PyCup a ten právě byl u toho kvantumu. Takže a tam hledali, partia, on hledal parťáka, rybáře. No. Takže tam potom ještě s Martinem Lapcem s kolegou přemýšleli, kdo a na veletrhu nějak to upekli, že by oslovili mě, za to vůbec to jsem jako nečekala, když mi napsala, jestli bych no. dělala to. I, i, i když to takhle musím zmínit, že jsem ještě měla hodně krátký angažmá u jedných rybářských potřeb, ale mm -hmm. tam to skončilo uh, dřív, než to začalo, protože <laughs> tam nedodrželi nějaké věci a to. Takže, takže tohle byla taková první opravdu jakoby taková větší, jestli, i, větší nabídka. No tak jsem nad tím přemýšlela a řekla jsem, proč to neskusit. Jo? To, jo, ta firma byla velká. Zvažovala ne... jste hodně? Chvilku jsem to zvažovala, doma jsme to museli probrat, jo, a to. Protože ona se to úplně nesnoubí s tím, jak si, si trošku chtěla být v na těch sociálních sítích, no, tak Ale také ono to tak vlastně zastupovalo postupně, že já vlastně do té doby to jenom o tom dávat fotky a něco k tomu napsat. A to je vlastně víceméně tak jako člověk není tak jako, nebo je vidět, ale neví o tom, protože si to tam dáš a vlastně nevidíš ty lidi třeba. No, jako jasně. A takže to je v tobě do, doteď, to vlastně byl můj vrchol, mojí exk, extroverze. Jo? Já jsem jinak hrozně introvertní člověk, a vlastně no když tě, si mluvit... tak To mi říkal přesně Vojta, říkal, Inka je introvert, ona to nemá ráda. Říkám, co kesáč, no. písek tady nádherný mluví, jako, tak jako seš rozhodně v první pří, jako ne na první příčce, ale seš rozhodně jako nahoře mezi těmi mými hostama, co to byly. Nádherný povídáš, určitě ty lidi se mnou fakt, souhlasí. Tak no děkuju. Fakt. Hele, už se říct, jak dlouho mluvíme, už hodinu, 17. To není možné. <laughs> <To není možný. laughs> krása, Inko <laughs> je to no A i během tohle... toho videa říkám, to, říkám, co povídáš, boj, to, to není žádný introvert, holka. to, je to A je to asi o tom, že máme i to téma ty ryby, jako to je asi takový, kdy já se dokážu možná, nebo a to téma mě strašně baví. A když se baví o rybách, no. Takže, Ale jinak jako vlastně říkám, do té doby, tím, že jsem nemusela mluvit na kameru nebo dělat nějaký videa, tak to říkám, proč ne budu pokračovat v tom, co dělám. Budu jasný. si chodit na ryby, jasný. a co mám dělat dávat, nebo včas nějaké příspěvky a dostanu vlastně nějaké jako, věci, vlastně se v podstatě chytaj zadarmo. Klasika, jo, takže to, jako, to říkám, proč ne, tak jako jsem to zkusila tam. Je, vlastně. uh -huh. Takže si Balkon tomu ten vlastně, pokud se říkám dobře, skončil? Jo, tam vlastně jsem byla asi pět let, nebo tak dlouho to bylo, Aha. a vlastně to skončilo, jako nekončila, bych byla jsem spokojená, ale vlastně došlo. K tomu, že se, jsme se spojili ještě s jinou značkou, s jinou firmou, a která už ve svém portfoliu jiný značky ano. má, včetně přívlačové značky, právě Presti, jednu prestižní značku. Takže oni se potom rozhodli právě, asi pro tu firmu je určitě lepší nebo nemít dvě jako přívlačové značky. Portfoliu, jo, takže jasně. se rozhodlo, že to kvantum skončí. To je vlastně americká značka firma, takže nekončí jako taková, ale v Evropě, v Evropě už končí. V Americe zůstává. V Americe jo. kvantum jde, to jsou Američané. Mhm. A vlastně to kvantum bylo pod firmou ZEPCO, ZEPCO jasně. Europe, a ta vlastně tady byla v Evropě, takže ta tady vlastně jakoby skončila. No, mhm. uh, Takže tam jsem skončila, a vlastně samozřejmě v mezičase, kdy už jsem já u toho kvantumu byla, tak v nabídky různě chodějí, i od jiných firm, různě, jako jestli bych nepřestoupila třeba k ním a tak, ale já jsem neměla důvod, byla jsem spokojená. A vlastně tady tu, značku, tady tu nabídku od značky Mikado už jsem dostala někdy rok předtím, než jsem vůbec věděla, že teda kvantum bude končit. Aha. Takže jsem řekla, jo, jako děkuji za nabídku, ale zatím jako nemám zájem, já jsem spokojená tam, kde jsem, ale samozřejmě jsem se podívala jako na, na, na ty, na tu nabídku, na věci, na které nabízejí. Já jsem Mikado znala, ta je na trhu už od roku 89, za, ano, to je známá značka, ano. ale nebyla moc vidět, ne, jako, nebo do ne, doteď vlastně moc vidět nebyla. Já si dokonce pamatuju, že když jsem byl malý, tak bych řekl, že byla vidět mnohem víc, než pak určitou jo. období ne, a teď zase začala. Přesně tak. Protože já si se že jsem Mikado Prut měl, když mi jo. bylo třeba 15. Je to možné. že to jelo? Jelo to furt, na hmm. trhu ale teď vůbec a vlastně přes ty sociální sítě vůbec nebyla moc vidět. A mě, já jsem teda se podívala do jejich katalogu, co vůbec jako mají za věci. A právě mě to strašně překvapilo, jakou oni mají nabídku. Jo? A to už není jenom jako přívláč, ale i na kapry, feeder, plavana, mořské rybolov, na sumce mají svůj program. Takže se mi, a ty věci se mi hrozně líbily. A říkala mm -hmm. jsem si, jako teda, kdybych jo někdy musela asi skončit z nějakého důvodu, tak to Mikado by se mi fakt líbilo. Jako tam si, Prostě o, osobně se mi líbily ty věci, že bych jako se osobně věděla, že jo, na ně chci jo, chytat, jo, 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 Bylo jo, tam jo, takový jo. ten feeling, že to se mi líbí a to ano. chci vyzkoušet. A ta nabídka těch prutů třeba, no, neskutečný. I jako designově krásně, jak si jako holka koukám i na ten design. Máš to tak, jo? Mám to no, tak, jako <laughs> to jemine, i ladilo. musí to robit, i funkční ale i když to pěkně vypadá, tak je to super. Takže pak se zveřejnila tahle informace, bylo to teda šok i pro mě, protože tak nějak pořád jsme mysleli, že kvantum zůstane, protože stálo dobře, ale rozhodlo se prostě, jak se rozhodlo. No takže, ale já jsem dostala teda nabídku, že jakoby interně vlastně přejdu k té druhé značce, která vlastně tam je. Takže to jsem zvažovala, byla super ale řekla jsem si, že si poslechnu i nabídku od Mikáda. No, a co jsi se jim ozvala pak zpátky? Takže Hele, jsem se, jim... můžu. ano, ozvala <laughs> jsem se teda zpátky, že pokud nabídka ještě se leží na stole a platí, takže bych si ráda poslechla teda, nebo nabídku, jako teď bych si poslechla ráda, co nabízejí. Že předtím to bylo jenom o tom, jestli bych vůbec jako chtěla, yeah, měla yeah, zájem. Yeah. Takže jsme mi poslali nabídku no, a to mi jako líbila. Takže jsem teda, ale musela jsem se samozřejmě teda takovou, nebylo to hned, jako rozhodovala jsem se i o, o té druhé značce, protože ta značka je velmi dobrá, je velmi prestižní, ale nakonec jsem se rozhodla, jako líbí se mi ten směr, jaký Mikado d, jako že fakt je na zestupu a jak říkám osobně, mě se ty věci moc líbějí a jestli budu moci jako na pomoc, na pomoc tomu zestupu třeba tý, ke zviditelnění té značky, tak prostě budu hrozně moc ráda, že můžu být u toho a ráda tomu pomůžu, protože ty značce fakt věřím a ty věci se mi hmm. líbějí. Tak si vlastně říkám, že ta firma je strašně jako v půzovkách stará, jako, že, že, už jako fakt, když jsem byl malý, že to není nic jako teďka se tady bavíme. Ne, mě, od káro, roku to je... 89. 89, ty jsi vlastně říkala, no. proměň, Tak to jsi jako já. <laughs> Takže 35 let. 35 let. Měli čtyři. Krásný. No, tak si teď stop. <laughs> no. tak jsme řekli, že okay, je Ale já to mám, v, mám no? <laughs> v pohodě, já to myslím i na, <laughs> uh, na Facebooku. Mám jako jo, ten, tak když ten... to máš na Facebooku, tak je, je to 39. <laughs> <laughs> je. Jasně, jasně. No takže. tak, super, takže spokojenost, Mikado, paráda. Tak, takže tam jsem vlastně první sezonu, vlastně to je od podzimu, takže mm -hmm. teď jdu jakoby první přívlačovou, takže tam jsem byla konec, jako listopad, prosinec, tak to končila sezona, takže pro mě teď je to takže taková... Takže už jsi zkušená ambasadorka. Hele, já si myslím, že je třeba nějaká šance, že si ještě natočíme spolu něco náhodou. Co jsem slyšel. Já nevím, kdy to rozhovor ale třeba, ještě bude, kdo vidí? To se zvědá. Uvidíme, kdo uvidíme, vidíme, uvidíme. No, Inko, hele, já si říkám, uh, my se pomalu ty bláho. skoro jiná ty bláho, já tomu fakt nemůžu já, věřit. A to ještě si... počkej, já mám na tebe další věci. A to už bylo právě na Patreonu, klasicky, že jo. Ale než jako skončíme, tak já, to už si možná nějaký rozhovor udělal, tak za prvý to by mi Ligi nadpuskila. Musím se zeptat na nejdelší rebo, kterou si kdy chytla. A jestli tady vyjede tabulka. Jo, jo, to, jo, že to no jasně, takže to, pozor, to vím, jo? že se ptáš, ale zapomněla jsem na to, takže... Ale Já jsem vzala vím, tu rybu, tak Ne, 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 no, hele, nemám žádný jako velký monstrum, ale byla jsem teď na jaře na Ebru a tam jsem měla slunce asi 143 nebo tak nějak, 145, takže to vím, že ty tam... To už to, se tam nevejde. To už se tam nevejde, to vůbec. Já už jsem tam dlouho nic zapisoval, ona je tam jo. jenom prvních 15, Tato epizoda si myslím, že bude Inko s číslem 59, mm -hmm. ta naše. Pokud si tak jako to vybavím, jak to bude po sobě, tak 59 -ka. Takže prvních 15, tak tam já si myslím, že už to začíná někde kolem těch dvou metrů. No. A, nebo nevím. Kolikže má ten sumec? Asi 143. Ne, to tam určitě to, to tam Uvidíme. máš. Uvidíme. Jo, no. jo, jo, jo. No to je úplně fuk, to prosím je... tě. No. Ale krásný teda. Mimochodem, samozřejmě, Ebro Sumce, tomu se taky dostaneme. Všiml jsem si, že jsi byla. No a samozřejmě, ještě pak je tady poslední věc, než skončíme, kdyby si měla nějaký vzkaz, něco, co chceš lidem říct. Třeba jako neotravujte mě, úvody. <laughs> ne, si jen srandu, tak jako můžeš, ale nemusíš to využít Já jsem právě přemýšlela, co řeknu. Samozřejmě bych ráda řekla to, co se hodně opakuje, ale ono je to dobře to říct, protože je to důležité na to, to připomínat, aby se lidi chovali právě k rybám a k vodě co nejvíc, nebo k rybám co nejvíc šetrně a k životnímu prostředí. Takže to už tady bylo řečený mnohokrát a bych se nerada opakovala, tak jsem přemýšlela, co řeknu. A já možná tím překvapím, ale já bych ti hrozně ráda po poděkovala <laughs> za ten tvůj podcast, který máš, protože já jsem za to fakt hrozně ráda. Já jsem, mě tohle se hrozně chybělo jo, na, jo na, u to nás jsem v, v republice. Vlastně. já totiž, když už na, samozřejmě nejvíc je na ty ryby se dostat a chytat ty ryby, ale když už nemá člověk čas, tak strašně ráda prostě čtu časopisy, koukám na ty videa a snažím se prostě na sátu rybařinu, co z nejvíc zdrojů jde. A ten podcast mi tady hrozně chyběl. Jako jo. Takže ty, když jsi vyšel s podcastem, já jsem měla hrozně hroznou radost. Fakt? A vlastně i jako na jakou úroveň jsi to hned postavil, jo. To se mi strašně líbí, tady lodička, prostě pěkně jako studio. <laughs> a takže za to bych chtěla hrozně poděkovat, protože já tvoje podcasty fakt mám hrozně ráda je, a to, baví mě to. A byla bych moc ráda, kdyby lidi právě, pokud se jim něco takového jako líbí, ať už to je prostě ty časopisy třeba, tak ať Ať si zaplatí předplatný a podpoří tu periodiku. <laughs> to já jsem jí neřekl. To, to, to fakt nemáme jí... <laughs> domluvený. Ale mě, mě hrozně mrzí, jako že fakt zanikají. Jako spousta mých oblíbených časopisů Jasně. zaniklo právě protože. ale ono je to i tím, že právě hmm. teď je ta jin, jako jin, jiný zdroje. Ale pokud fakt lidi to mají rádi a baví je to, uh, tak ať podpořej prostě, jak říkám, ať už je co to ten časopis nebo třeba tebe nebo svého oblíbeného youtubera, je to úplně jedno, ale už jenom tím, že třeba dají ten like nebo odběr, tak uh, to by bylo krásné. Já si to normálně zaměstnám, to si normálně vystřihnu <laughs> a budu to dát před každý podcast. Dejte prosím like a odběr, já tohle lidem vůbec neříkám, to mě taky občas říkají jo? jo? Ale já zase nemám rád, když to pak každý prostě no, první ten se pak říká u na videu. Takže dejte like a odběr, komentujte, štířejte. No, to přijde. Hele, a když se to líbí, tak ten like daj. Přesně tak. A možná si budeš říkat, jo, tak proč má co říká, když ještě nemá tady zaplacený přesplatný, tak já ti řeknu proč. Protože já jsem totiž na sebe nechtěla vůbec upozorňovat. A já jsem se hrozně bála, že třeba náhodou si mě nevšimla, nepozval. Jako do... seš, jo? Že jsem, jako jsem tam jako do podcastu, protože víš, jaký jsem nervák. A, a tak jsem nechtěla, na sebe upozorňovat tady tímhle s tím, jo. jo. Takže jo. teď já jsem. Já ráda, jsem si normálně že... myslela, že jsi tam pod nějakým jiným jménem, než no to třeba jsem, Novak. To jsem chtěla udělat, ale bylo to hrozně komplikovaný. To už jsem dělala asi třikrát a vždycky tě, inko, mě to vyhodilo. Takže já teď. Vyhodilo mám... tě to? to poznáš, že jsi. No, musíš tak tam dáváš tu kartu a tohle musí být podle jména a to. Tak takže ne. tam jsem nějak to vždycky na tom kikslo. Vlastně, takže... Inko, vůbec buď v klidu, no všichni se... se... pojďte na Patreon, ať Inka nemusí. Já jsem, já buď... rád, že jsi tady. Hled. Já jsem teď v klidu právě, že si konečně to před, jako to jo, no, Patreon takhle, budu má. Teď mít. už tam budeš. Teď už, teď už mám jako, se mě sice oklikou, ale vlastně jsme se teda spojili. <laughs> a, takže teď já s klidem můžu tě podpořit i tam a moc ráda to udělám. strašně, jsi strašně hodná, Inko, strašně <laughs> si to vážím. Děkuji ti za to, strašně ti samozřejmě děkuji, že jsi tady byla. Uh, já si myslím, že se nevidíme naposledy, to si myslím, že už tak jako jsem vycítil a teď se znělo, když jsem tě chtěl pozvat na rande, tak jsem to nemyslel, <laughs> <tam> jsem <laughs> jako rybářsky, <laughs> že Jasně. tak, jsem to vycítil no. a já samozřejmě přeju všechno nejlepší do nového roku, tak to sedlo, ale do toho rybářského, nejen rybářského života samozřejmě, jak se ti daří a co nejrychleji překonáš tu 88 a prostě jak to hlavní úvody pořád tak strašně baví. Jo? A tvůj přítel a manžel to s tebou dál vydrží, prostě ty rande s prutem v restauraci. Už jsi dovolenou. A já teďka samozřejmě bych ti takhle předal placku a já to udělám. Jo? Takže doma no, já vylezu, protože se klasicky už to znají. Zhruba každou druhou podcast jí zapomenu. Přes, takže dobrý. <laughs> Aspoň lidi viděli můj speciální styl vylejzání z logičky. <laughs> e, na Simíra Gerchána, takže já moc ti děkuji. Inko, ne, moc si to vážím, že jsi tady byla. Já, jako mě bylo řečeno, že nebude jednoduchý tě sem dostat, vůbec nechápu proč. Vůbec na něj nepřipůsobíš jako introvert, mluvil asi nádherně, máme za sebou hodinu a půl. E, myslím, že mluvím za všechny, když řeknu, že to bylo skvělý. A my budeme pokračovat mimochodem, takže na Patreonu. je krásně, Ahoj. Ahoj. Říkám, já jsem nedu na Ebroty, abych se chytala na feeder, jako. Musím teda říct, že když jsem byla na cestě, tak jsem tam brečela skoro celou cestu, že jsem se fakt bála. To je hrozně těžké koukat na jiné chytaj. Jestli jako nikdo nepodvádí, daleko hledat jsme je koukali a jestli by mě nevadilo, že se sednou kousek za mě na lavičku a budou sledovat, jak chytám ryby. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.